vás zdravíme u prvního podcastu v roce 2026. Já jsem Anička, na Instagramu mě najdete jako Anička Plete a na Ravelry jako Anna Bejcková. A já jsem Terka a všude mě najdete jako Tedy Bureš. Já to nekomplikuju. Tak. No, kdo začne? Začni ty. Začnu já. Já tady mám svůj šmírák a všechno tohle jsou dopletený a hotový projekty. A musím říct, že mám ze sebe velkou radost. Nemám velkou radost z toho, který ještě jsou nedopletený, protože to jsou taky ty, co tam spí od té doby, co jsme natáčeli první podcast. A nejsem si jistá, jestli se někdy probudí. No, takže já začínám. Začínám tím největším. A to je tady svetřík od Petit Knit. To je taková bestie, která se sem ani nevejde celá, takže takhle to vezmeme. Takhle, no stejně se tam nevejde asi. No, hele, dobrý. No, to asi stačí. A je to key sweater, nevím, podle toho, jak to chcete číst. Pletla jsem velikost 4, pletla jsem to z moty od Wool Dreamers. Tady mám ve svým šmíráku i čísla. A ten hnědej, nebo takový vínovo-hnědej, je odstín 013G a béžová je odstín 801. A vzorek mi vyšel na 19,5 oka místo na 18, takže ho mám malinko menší, než má být vlastně v těch rozměrech. Ale proto já jsem i pletla tu velikost 4 s tím, že jsem počítala, že budu mít trošičku menší vzorek a úplně mi to vyhovuje. Myslím si, že kdybych tam měla těch 18 ok, tak mi je to docela dost velký. Na řady mi to, myslím, souhlasilo. I když mi přišlo, že je teda dost krátkej, anebo Petit Knit je hodně malá. Ona asi bude dost malá. Já jsem podle těch jako jiných fotek. Já jsem totiž musela prodlužovat jak tělo, tak i rukávy, aby mi to nebylo krátký. A docela vodo jsem to prodlužovala teda. No. Jinak tady ta béžová, ona nevím, jestli to bude dost vidět, protože my jsme tady docela osvícený. No, tam můžeme pak dát nějakou není fotku. to vidět. Byla béžovější, než je v tuhle chvíli, protože ve chvíli, kdy jsem ten svetr dopletla, tak jsem ho hned šla namočit, že jo, dala jsem si tam ten gelík na praní, namočila jsem to a okamžitě, do minuty, ta voda byla úplně tmavě hnědá, ale opravdu tmavě hnědá. Takže jsem ji hned vypustila tu vodu, naštěstí jsem to měla v umyvadle, takže se to dělalo jako dobře a rychle. Napustila jsem novou vodu. Ta voda opět byla po chvilce úplně taková vínovo hnědá. Měla jsem tam taky ten papírek na obarvení, co se strká do pračky, když nechcete, aby se vám jako z bílého trička stalo růžový, a stejně to pustilo. A když jsem to máchala, nebo když jsem se z toho snažila vymáchat pak tu vodu, tak mám doteďka, protože jsem to nestíhala už se třít, kapičky po celý koupelně hnědý. Všude jsou. A myslím si, že když to budu prát znova, když to namočím znova, že to bude pouštět znova. Strašně to pouští. A já jsem pletla vlastně od Wool Dreamers z Manchelopy ten svetr, takový ten cihlový, jestli si pamatujete. A z toho teda nešlo vůbec nic. Já jsem pletla z té moty jsem pletla tu vestu, jak jsem ukazovala minule, tu cipulák. A ta byla béžovo-černá, ale nepřišlo mi, že by to nějak jako pouštilo, ta černá. A ty černý to bylo docela málo, ne? No a stejně. Myslím, že když by tohle pouští takhle, že by se něco jako... Hele, já nevím, já jsem přemýšlela, jestli to třeba nebyla nějaká špatná várka. Víš, že to jako přebarvili, že tam dali toho pigmentu víc, než ta vlna byla schopná jako pojmout, protože se mi ještě u ničeho nestalo. V životě se mi u ničeho nestalo. Aby to takovýmhle způsobem pouštělo. A to jsem, že mám dělala červený svetry, hnědý svetry, tmavý fakt věci a nikdy nic teda. A tohle mě teda dost nepříjemně překvapilo. Takže to bylo jedno mínus, co ta mota měla. A pak ještě, když jsem zapošívala konce, tak, jak to říct slušně, štvalo mě to, že v té hnědý bylo strašně moc uzlíků. Strašně, takže já jsem každou chvilku musela, ono teda nemusíte stříhat, to stačí zatáhnout, moc to přetrhne. Protože je taková měkká příze. Ale musela jsem docela často u té hnědý i přetrhávat, abych tam neměla uzlíky, a pak tam bylo docela dost konců na to zapošívání. A kdo mě zná, tak ví, že to je moje asi po rukávech největší nemezis zapošívání. Tak zapošívat průběžně. Takový to... Já vím, a když mě to nějak nejde. Já vždycky se o to pokouším, udělám to u půlky na to stejně zapomenu, takže no.
Já jsem na to špatná. No, každopádně, takhle. Za ty peníze je to hodně muziky, ale nemusela by být jako tam to pouštění té barvy, no. To mě asi nejvíc štve. A trošku se bojím, co to bude dělat i nadále, protože ty proužky jsou teď takový jako narůžovělý. Tak nevím. Mám tady ještě potom černou motu, co vám budu ukazovat na svetřík, tak tam si udělám asi nejdřív vzoreček, abych věděla, jestli tam má smysl dávat do toho nějaký, protože jsem do toho chtěla dávat ten bílej výplet, tak jestli to má smysl, nebo jestli se mi z bílého výpletu stane šedý. Takže uvidíme, ale jinak je to moc příjemný, ta příze ještě jako změkla, nějak se to nevytáhlo, což jsem byla jako ráda. Malinko se natáhly rukávy, ale já jsem je docela blokovala, aby se ještě natáhly. Ale jinak se to fakt zadrželo, nebo podrželo ten tvar, který to mělo. Takže s tím jsem velice, velice spokojená. No jinak návod je jednoduchý, je i v češtině. Už jsme o tom asi mluvili dostatečně minule. A pletla jsem na doporučených jehlicích, který tam Petit Knit má. Takže to no. Takže jsem ráda, že ho mám, konečně ho můžu začít nosit. A teď, jak je venku opravdu zima, tak se mi bude hodit. Jediný, co je teda nevýhoda, tak jsou ty široký rukávy. Ona je tam takhle má, že není tam jediný ubírání u celého toho rukávu. Je to vlastně taková roura. Je tady někde? Ne, nikde. To se vlastně stáhlo jenom trošičku těma menšíma jehlicema. A jinak je to taková roura. A já jsem přemýšlela, že bych si to zúžila, aby se mi to líp vešlo do kabátu. A mně se to líbilo takhle docela. Takže tam na to bacha, když to budete chtít nacpat pod nějaký úzký kabát nebo bundu, tak na tohle si brát jako zřetel. No. Takže tak. To je můj první dopletený projekt, který jsem zvládla ještě před novým rokem doplést. Já, co jsem první stihla doplést od minulého podcastu, je, jak jsem vám to ukázala, kousek té intarziové šálky. Je to Rust and Rhythm bandana od Anny Huseman, ale ještě vám ji celou nemůžu ukázat, protože to byl tajný testnet a mohla si ukázat jenom sneak peeks, takže ji pak ukážu celou v příštím díle, až bude návod online. To už by měl být, protože by měl vycházet někdy v půlce ledna. To je super. Takže to byl první jako dokončený, který neuvidíte. Pro připomenutí se můžu dát nějakou sneak peek fotku, ale kompletně celou šálku tak ukážu příště. Protože to byl super projekt i třeba na zbytky, i na malý zbytky a když si člověk chce vyzkoušet intarzii, tak za mě to bylo. A z čeho jsi to pletla? Já jsem to pletla z pernily a z ulís ze zbytků, co mi zbyly. Taková zeleno, zrzavo, béžovo hnědá. Já mám totiž spoustu teď tý moty v různých odstínech. A jo, hele, byl to nějaký sport lomeno DK, ono je to podle mýho jakoby u toho šálky, jedno, no, je to v podstatě jedno. Ono je to podobný princip jako třeba Sophie Scarf, nebo Sophie Shaw, že se přidává jednou za 4 nebo 6 řád a do toho je tam ta interzia, ale jde to jako, člověk si to podle mýho docela jednoduše jako upraví, jak chce. Jo. Že jde ukončit dřív, protože jsou tam i řady, kde se nic neděje, není tam ta interzie, takže si myslím, že si s tím člověk může pohrát a udělat si z toho trošku větší, trošku menší tu šálku. Tak to je super na ty zbytky. Jo. Já tady mám hodně i peruvianů, co mi zbylo z těch Holger svetrů, co jsem všechny pletla. Tak bude akorát silnější, ale to by to šlo krásně spotřebovat taky, viď? No, vyjde, tak to by něčemu asi nevadilo, že bude prostě tlustší a bude to taková trošku, tady to je fakt jako taková ta malá šálička, taková jenom jako zaváta, jo. Takže by z toho byl prostě jako šáteček už jako hezčí. No, vyjde, tak to mám. Takže ta bude příště, ale to jsem dokončila. Těsně, vlastně chvilku po tom podcastu, co jsme točili, protože mi trhaly zuby a já jsem pak jako jenom ležela. takže jsem stihla doplést tohle. Takhle Anička jenom ležela, stejně toho má hodně, takže... Ale všechno jsem v podstatě upletla od Vánoc do Nového roku. Já si myslím, že ty s těma jehlicema i spíš. Teďko jsem podle mě i spala. Jinak jsem prosinci fakt jako nepletla skoro vůbec. No, tak možná pokračuj. Tak ukážu něco, co tu mám. Ty už jste to minule taky viděli, jsou to Basic Socks Dead Rock z příze od Atelier Kompot. Je to dítě 90 a tady to je Javol, neonově růžovej. Těm minule chyběl kousíček špičky, tak to bylo taky taková dodělávka a byly to takový ty moje cestovní ponožky, co jsem nějak nahozen. Takže ty pak vám tam i
ukážem nějakou. Přesvícený, tak možná tam budou lepší potom fotky. Ale oni jsou takový jako přesvícený. No to ne, ale tady nám jde totiž z okna hodně světla a já to vidím i na nás. No, takže ty pak tam vložíme i třeba nějakou fotku. A určitě z toho jednoho klubka 100 gramového vyjdou 2. Jo? Tak to já jsem spotřebovala, nevím, 40 něco gramů. A co se dělá za velikost? Tak nějak? CCA nějaká to moje 38 Jo. plus minus a to jsem udělala i jako dost vysoký. Tam se nějak rozjela. Jo, tam se hodně rozjela a pak jsem to druhou udělala podle toho. A nahazovala se, já nahazuju na 44 oček. Na 2,25. Super. Já teď asi odstartuju svoji ponožkovou éru, který jsem upletla fakt hodně za ty, ale nemám jich tady tolik, takže se nebojte, ať to máme skrku ty ponožky a pak si můžeme vrhnout na něco dalšího. Takže první, já to tady mám v košičku, protože klubičky, aby se mi rozutíkaly. Tady mám, já tomu říkám kompot ponožky. Jsou to vánoční ponožky do kalu, který vlastně mělo pleteníčko společně s Kristiánem. Pletla jsem právě s Kristiánovou přízí. Ta zelená je vánoční jehličí. Ta červená je svařené víno. Jinak v tom jehličí jsou taky třpytky bílý. A tohle je bílý stříbrný. A tohle je ponožkovka od Jan Queen. Ježišmarja, jaká to je? Nebarvená nějaká. Nebarvená, ale je to taková ta jemňoučka. A teď si nevzpomenu, jak se jmenuje. Je tam podle mě nějaký merino v tom. Jo. A je to strašně jako příjemná příze takhle. Já jsem potřebovala něco bílého a chtěla jsem něco kvalitnějšího, co by nešlo hned, co by hned třeba nechlupatilo, jako třeba chlupatí, že jo, od Dropsu Nord, který já sice mám ráda, ale strašně to chlupatí. A tohle je taková fajn varianta. Jinak já jsem pletla na 64 ok. Udělala jsem 2-2. Tady nahoře, počkejte, já si sundám košíček a ukážu vám to blíž. 2-2 ribbing nahoře, pak jsem dělala proužky vlastně vždycky 1 barva 2 řady, pak jsem udělala bumerangovou patu, moji oblíbenou, a po 8 řadách tyhle proužky a pak zase špičku. Jinak jsem si to nevymyslela teda úplně já, ale viděla jsem hodně podobné ponožky na Instagramu a strašně se mi to líbilo, ty proužky. Nevím, od koho už to bylo, abych se upřímně přiznala, ale ono těch proužkovaných ponožek běží strašně moc. A ještě vám můžu říct spotřebu, to jsem si totiž napsala na šprta. Tý bílý jsem spotřebovala 7 gramů, zelený 29 a červený 31 gramů, protože tam tý zelený se spotřebovalo docela dost na ten lem a na ty špičky, takže to bylo vlastně s tou červenou skoro na stejno. No a už jsem je nosila skoro přes celý Vánoce a není to na nich vidět, takže to je docela potěšující zpráva, že ty ponožky se nějak jako Fakt to není vůbec, ani trošičku to není nějaký typ nesešlápnutý. Protože Kristián má prostě kvalitní příze. Co si budem? Já je mám ráda, já je miluju a miluji i protože ty barvy jsou teda překrásný a přesně těm ponožkám se nic nestalo, i když jsem v nich chodila bez pantoflí. Takže by mohly být takový. Ošklivý, kdyby to bylo něco jiného. No, takže tak, to jsou moje první ponožky a ne poslední. Kdo dál? Já tu mám pak zase 2 ponožky, co byly dárek. No, tak. Takže jedno byly vánoční ponožky z ponožkový vánoční od West Yorkshire Spinners, kde jsem dělala taky patu ze zkrácených řad. Když jsem ji jako pokořila, tak jsem ji vyzkoušela i na něčem jiným. A určitě vám sem dáme fotku. Ty jsem dělala jako dárek, dělala jsem trošku větší velikost, než dělám sobě, normálně nějakou cca 40 a dělala jsem kontrastní paty, lemy, špičky a taky z toho jednoho klubka West Yorkshire Spinners mi vyjde na druhý pár. Takže tady někde vidíte fotku. Tak to jsou taky ty zázračné ponožkovky, ze kterých plete Fanny, ne? Jo. Vždycky z toho má ponožky pro celou rodinu z jednoho klubíčka. A byl to ten odstín Fairy Lights, ten, co jsme tu minule ukazovali, taková zeleno, modro, bílo. Jo, ta vánoční, co jsme objednávali společně se svařákem.
No, tak já navážu na Yorkshire Spinners. Já tady mám jedny z mála ponožek, co jsem pletla k Vánocům někomu, protože jsou pro mýho manžela, takže ty jsem mu mohla tady uzmout. Jinak většina zůstala na západě u našich, protože tam jsem pletla 2 páry. A je to, já už jsem je tady ukazovala minule, jenom tady v rychlosti, zase West Yorkshire Spinners, ta jejich vánoční edice, louskáček a k tomu nutmeg, taky West Yorkshire Spinners tady na ty oranžovo-hnědý části. Je to pletená velikost 42, 43, tak nějak bumerangová pata na 64 ok, protože manžel má docela hubenou nožku, hodně úzký jako kotníky a myslím si, že bych tam mohla jít klidně na 60 ok, anebo zmenšit jehlice pro příště. Tak jemu nejsou veliký, ale není to taková ta ponožka, co vám úplně jakoby tu nohu obemkne. No a ty ještě nenosil, protože já mu pletu vždycky každý rok ponožky a mám pocit, že žádný ty ponožky nenosí. A stejně mu je pletu, protože mi je líto, kdyby pod tím stromečkem jako jedinej ty ponožky neměl. A tak si je dá zase do šuplíčku a tam budou čekat na svoji příležitost. Ne, on je občas nosí, když je nemocnej do postele. On bývá nemocnej, musím zaťukat, tak jednou za 3 roky, takže... Takže se zatím moc neužil. Ne. No. Tak, pak další, co jsem tu o nich mluvila už minule, a nemám je tu 3, dokonce mám ty, co jsou virtuálně. A to byla tajemná ponožka té akce, kterou pořádají Vlněné sestry, kde vám je vylosovaná pletařka, které upletete ponožky a od nikoho jiného je dostanete. Takže já jsem pletla ponožky Latos, 52 Weeks of Socks z toho 2. dílu. Pletla jsem z příze Adam od ateliéru Kompot, taková modrá, to byla hrozně hezká. Ty ponožky mají krajkový takový panel na celém nártu a byla to hrozně zábavná, jednoduchá krajka a takovým značkovačem se tam přetahlo to očko. Vypadá to hrozně jako efektní, ale bylo to hrozně jednoduchý vlastně. Aha. Ale prostě se vlastně plet takový jakoby copánek, kde se křížilo 1 oko za 8 ok. Fakt jako, bude to vidět na těch fotkách. Na těch fotkách je to vidět, takže fotky. A nestáhlo se to? Ne? Trošku jsem se toho bála, ale i paní, který jsem je posílala, tak jsem viděla, že je měla obutu. Fakt, tak to je super. Já bych se bála, víš, že se to jako stáhne. To si pak musím taky uplést, to zní dobře. Jo, bylo to fakt super. Byly krásně, já vím, že jsem na ně koukala a to mě nenapadlo, že se to plete takhle. Jo, je to vlastně, byla to krajka a pak takovýhle jako divnocopánek. Aha, to je dobrý. Vidíš to? Tak já taky budu pokračovat tajemnou ponožkou. Já tady mám svoje tajemné ponožky, které jsem dostala. A mám tady klubíčko, ze kterého jsem já pletla tajemné ponožky, protože to je tak jediné, co mám. Ukážu vám pak ještě samozřejmě fotku. Ale, již to je hodně přepálený. No nevadí, já jsem na to koupila takovýhle fialový klubíčko, ve kterém vidíte, že je taková stříbrná nitka. To klubíčko nemá etiketu, protože moje dítě miluje etikety. Takže spousta mých klubíček nemá etikety. Ale vím, že to byla příze Active od Supergarne, tady od naší Alenky. A prostě fialová nějaká varianta. Já jsem se snažila dohledat to číslo, ale Ali má zrovna teď v tuhle chvíli vyprodanou, takže jsem ji na e-shopu nenašla. Každopádně má tam když tak jiný. A tady vidíte, že se to fakt třpití hodně. A v té ponožce se to třpitilo teda úplně neskutečně. Jako řekla bych, že ze všech těch třpitivých ponožkovek, co jsem za poslední dobu viděla, tak tady ta byla jako nejvíc třpitivá, mi přišlo. Úplně neskutečně. Ale jako já třeba měla tady tu bílou loni a pletla jsem z toho vybalitené ponožky a tak třpitivý mi to nepřišlo. Ono, já si myslím, že to je tím, že to je vlastně tmavý, tmavý ten základ a ta nitka je stříbrná, takže tam na tom hodně vynikne, když to na tým bílý třeba, že jo, už to není takový, anebo třeba bych přidali víc tady těch třpitek, nevím. Každopádně, proč třpitivý? Protože jsem je pletla pro Peťu z kanálu Peťanit to teď má, myslím, bez diakritiky. A Peťa prostě má ráda třpitivý věci, že jo. Takže já jsem věděla, že se to musí třpitit, že to buď musí být růžový, nebo to musí být fialový, nebo prostě v nějakých takových těch hezkých barvách. Absolutně mimo mojí zónu většinou, co mám. Takže já jsem musela jít nakupovat, ne, že by mi to teda vadilo. A já jsem teda pletla pro ní ponožky z
teda od Handmade by Florence. To je jedna Angličanka, která má i svůj YouTubeový podcast, jestli na ní koukáte, na Florence. A ona udělala ponožky, co se jmenují Petal Drop Socks a má i pár dalších návodů. Jsou to strašně jednoduché ponožky, jsou to krajkové ponožky, ale je to vlastně jenom o tom, kde máte jakoby nahozený oko a kde splítáte oka a vlastně celá ta krajka se dělá jenom tím. Není tam nic komplikovaného, nepotřebujete dělat copánky a myslím si, že třeba pro někoho, kdo nepletl ještě krajkové ponožky, je tohle docela podle mě jako fajn. No a spotřebovala jsem 64 gramů na ty ponožky a pletou se na hodně málo ok teda. Překvapilo mě, jak na málo ok se pletou, ale ona to dělá, ta krajka, ona je hodně pružná. Takže fakt jako docela rychlý pletení, mě to i bavilo. A Petě... Ale mě asi fakt rychle. Já jsem je rychle, já jsem se toho bála, protože já jsem upletla předtím 2 ponožky pro Peťu. Nebo takhle rozpletla jsem, vždycky jsem měla takovýhle kus. Pak jsem si řekla, že se mi to nelíbí a že tajemná ponožka musí být prostě dokonalá, tak jsem to zase zahodila. Udělala jsem jiný, ty se mi taky nelíbily a tohle až byl 3. jako pokus. A už jsem byla docela vystresovaná, že to nestihnu. Nakonec jsem je měla obě 2 asi ani ne za týden, za 5 dnů jsem je měla hotový. I jako s blokováním. A Petě se líbily, říkala, že v nich trávila Vánoce, takže mám radost velikou. A jestli ještě můžu, tak ukážu ponožky, které jsem dostala já. Jsou nádherný. Dostala jsem je od paní Kamily. Jedny mám takhle tady na svém super kartonovém blokovači. A já jsem v nich byla potom pod stromečkem, když jsem si je vybalila. A je to nádherný. To je hrozně jemňonký. Je to jemňonký. Já se musím... To bude Arveta, podle mýho. Já nevím, co to je, ale musím se paní zeptat, co to je, protože je to jako ultra jako jemňonkatý, příjemný strašně. Výplet je tady úplně nádherný. Krásnej, paní je strašně šikovná, protože to nemá vůbec stažený, krásně se to na tu nohu jako natáhlo a já jsem v nich na Vánoce i spala, protože my jsme byli u našich a mi tam byla docela v noci zima, takže já jsem je měla i na spaní tyhle ponožky a jsou nádherný, mám z nich strašnou radost a musím říct, že jsem strašně ráda, že jsem se toho projektu letos měla možnost účastnit, protože loni jsem to prostě nestíhala s malou. Ale že letos jsem to stihla, protože mám krásné ponožky. A já jsem dostala krásné ponožky, takový bílý s výpletem, s dvojitým lemem od paní Katky a zase vidíte fotku. Nevzala si, viď? Já jsem na spoustu věcí zapomněla. Protože chudák Anička vždycky, když k nám jde, tak vypadá, že se k nám stěhuje. Dneska přišla s jednou obrovskou taškou a i tak vlastně zapomněla 2 věci. Viď? Jo, 2 věci jsem zapomněla. Ale máme vyfocen, takže vy o ně nepřijdete. No, kdo dál? Má byla. Tak já ještě tu mám poslední ponožky, co tu nemám. A pak bys mohla říct, co máš na sobě taky. To bych taky mohla říct. Já to mám chronologicky. Jo, pardon. Další, tak my tady s plzeňského holkama si taky děláme takového plzeňského Ježíška. Navzájem si vylosujeme, komu budeme něco plést a nemáme to omezený jenom na ponožky, ale může to být jakýkoliv jakoby malej projekt. Já si myslím, že jsme se někdy jako kdysi dávno dohodli, že to je v rozsahu nějakých třeba maximálně 2 přadínek nebo něco takového. Takže to může být čáteček, ponožky, návleky. A já jsem teďko pletla pro Bětku a jmenují se Telxinou Socks, asi, od Sary Nordlund z tweedový reči. Já jsem je pletla červený a jsou to copánkový, takový ty domácí ponožky a úplně za mě úplně křičely Vánoce. A já jsem sice pak, protože jsem byla nemocná, nemohla být na předávání, ale Větka mi psala a byla spokojená, tak snad se jí hezky nosí. Líbily se jí. Já jsem si dělala přímo vedle Bětušky a líbily se jí. Takže to je poslední taková jako... Věc, co tu není. No já to mám ještě věc, co tu není 2krát teda. Jednou mám ponožky, co jsem pletla ze 6 nitky. Kde já to mám? Vzala jsem si je.
Nevzala. To nevadí. Byla to vánoční šestinítka tady zase od Ali. Jsme asi minule ukazovali. Aha, a k tomu jsem měla tu červenou a pletla jsem je pro strejdu, protože on nemá rád úplně takovýhle ty slabý ponožky, on má rád takový ty silný ponožky, co fungují místo pantoflí skoro. Tak jsem pletla pro každý rok mu pletu, tak teď to byla vánoční edice a pletla jsem to na velikost 45. Naštěstí, jak to byla šestinítka, tak to docela letělo z těch jehlic. Tím, že vlastně, jak to prostě proužkuje, tak mě to baví v tu chvíli, kdy už je to nekonečná ta ponožka, víc, než kdyby to byla jenom jako jednobarevná, protože vždycky mě baví, jak se tam objeví další ten proužek a tak. Takže to je možná i tip pro někoho, kdo bojuje s ponožkama. Pleťte buď ty samozorovací, protože ty vás překvapí, anebo tyhle pruhovaný, protože musím říct, že ty jsem měla ultra rychle, protože tak to je takový to, jako že si řekneš, no ještě proužek. Přesně, protože když to máš celý, že jo, jednobarevný, tak si říkáš, Ježiši Kriste, kolik toho ještě musím uplést. A tady si řekneš, no tak ještě jeden proužek. A ještě jeden. Takže to když tak doma jako třeba i syndrom druhé ponožky, pruhovaný ponožky nebo ponožky z té samozorovací jsou zázračný. Na tu rychlost teda. Tak jo, to jsou moje všechny ponožky. Haleluja. No. Tak. Já jsem, ještě když se vrátím tady k plzeňskému Ježíškovi, tak já jsem dostala od Terky, ne od téhle Terky, od jiný Terky, takovou tu kapucku s tou šálou, která je úplně boží, zase ukážu fotku a hned jsem s ním pak odjela do Londýna a hrozně mě to tam přišlo fajn nosit. Měla jsem jenom tenký kabát, my jsme tam měli krásný počasí, teda bylo tam 12 stupňů a sluníčko. Aha. Takže já jsem měla jako zimní kabát, jakoby vlněný kabát, ale ne jako takovou tu tlustou bundu, no. Takže opravdu kabát a tady a bez nějakýho límce nebo bez roláku. Takže tohle bylo akorát, že jsem si to tak zamotala, když někdy foukal, tak jsem si přidala i tu kapucku a hrozně mě to jako bavilo. A nevěděla jsem, že takovou věc jakoby v životě potřebuju, ale potřebuju, takže díky tedy. A rovnou ukážu věc, co už tu mám. A jenom u té kapucky, víš, co to bylo za návod? Nevím. Nebyla to asi ta Nebyla. Sophie, Je to jako z patentu. Tak to si musíme zeptat, co to bylo. Musíme se jí zeptat, když tak to pak dopíšeme. Jo. Tak. A něco, co už tady je. A k čemu jsem sedla opravdu až jako těsně před Štědrým dnem. Protože fakt jako jsem toho moc nenapletla. Většinu jsem měla upletenou v listopadu a prosinec byl prostě... Ten se nestal. Prostě jsem nestíhala a tak. Ale měla jsem takovej kousíček. Bylo to malinkatý. Bylo to fakt malinkatý. A pak jsem k tomu sedla a jak jsem se k tomu dostala a pletla jsem jenom to, tak to bylo hrozně fajn, hrozně mě to bavilo a hrozně hezky to přibývalo. A zase stejný proužek. Když jsem si řekla, tak udělám ještě proužek. Je to Baobab Shawl od Isabel Kremer. Já ho mám z Finulu od Traumagarn. Odstíny mám zase na Ravelry, ale je to myslím 411, 403 a ta petrolejová nevím. Počet těch obloučků mám stejných jako je v návodu, akorát jsem udělala tady o jeden míň hnědej, tady v té části, a tady jsem o jeden víc zelený přidala, nebo ten petrolejový. Protože jsem chtěla co nejvíc využít všechny ty klubíčka. Jo. Takže jsem si říkala, z té hnědý bude pak ještě ta bordura a opravdu mi zbylo pár gramů z každého. Míň než půlka určitě z každého. Jo, tak to je super. A když pak by mi došla už ta světlá by mi došla. Když bych tady chtěla ještě dělat si myslím proužek nějaký, tak už by to bylo takový hraniční. Jo. Že ty zelený a ty nebo ty petrolový a ty hnědý mi zbylo o trošku víc, ale ono už to pak jako jsou docela dlouhý ty řady. To já ho asi budu potřebovat taky. A jako fakt to bylo strašně fajn pletení. Z příze jsem nadšená. Mě osobně jako nekouše, ani na tom krku mi nekouše. Není to ale rozhodně něco, co je 100% nekousavý a asi jako by s tím byl každý v pohodě. Je to taková ta příze z kategorie, že si to musíte vyzkoušet, si myslím. No asi pro citlivý lidi to nebude. Když jako vím, že některý lidi kouší i merino kolikrát, tak to určitě ne. Určitě to jako musíte vyzkoušet a případně zkusit třeba začít návlekama. Ale je to krásný. No. Moc se mi to líbí. A i se dá krásně, já to ukážu, dá se hezky, protože se mě někdo ptal, jestli se dá zamotat hezky, tak si myslím, že se dá zamotat krásně. Ty jsi měla ty hezký fotky teď na Ty Instagramu. jsi myslí fotky. Jsou moc hezký, podívejte se. Dá se takhle krásně zamotat. A no je moc hezký. myslím si, že dobrý. Je taky ten objemnej. Jo.
Ale dá se tady jako hezky v pohodě zavázat, Jo. nikam to jakoby neutíká, tady to udělá takový ten objem, nebo se dá přehodit před záda a hezky se dá nosit. Vypadá moc hezky. Takže to byl, a taky jsem měla A rozplacený. ty jsi měla strašně rychle. Jo. Já vím, že Anička na tom Za pár neměla, dní jsem ho měla. neměla byla čas jsem, vůbec jako pracovat. Měla jsem takhle možná. kousíček jenom. A pak jsem k tomu sedla, ale jak jsem pletla jenom to, tak jsem to byla schopná plesat třeba, když jsme byli u našich na návštěvě a fakt jako jsem tak to ono je to pletla. že jednoduchý, nemusíš nad tím moc oni jsou to přemýšlet. 4 řady, se vlastně opakují celou dobu. A hlavně ty pruhy prostě, ty jsou kouzelný ty pruhy. Já to A říkám pak pořád. jako, jak jsem k tomu sedla, tak pak to bylo jako super. Tak já si tady takhle nechám. Tohle jsem na jehlicích 3,75. Ježiš, to je tak krásný. A myslím si, že ten výsledný rozměr, že ta největší ta dílka, tak bude nějakých třeba 1,75 m. Třeba když to držím, tak je to ještě o trošku delší. A Takže ona to má tak nějak stejně velký, já si nebo myslím, nevíš? že to bude mít podobně. Jo? Ale ona to má i z jiný příze a vím, že se hodně plete i třeba z trošku tlustšího ulize, nebo naopak se mi moc líbí i ty zbytkové verze. Že si lidi pletou vlastně jakoby duhu. Takže to se mi taky moc líbí a teďko pak vám ukážu jeden projekt, ze kterého určitě budu mít zbytky a možná by to šlo použít tady na to. To já jsem teď se nějak odmlčela, ale já totiž si v hlavě prohrabávám celou staž, co mám a přemýšlím, co bych tam mohla na to použít. No. A má to hrozně provedení, jak na Ravelry, tak na Instagramu najdete, takže je to inspiraci se populární. jako meze nekladou. Já když si teď projíždím Instagram, vždycky takový ty nabídky, protože mě to tam nabízí buď jenom děti, jak tam prostě vždycky něco hledám ohledně jako malý, anebo pletení. Mě to teď nabízí už jenom svatby. Dobře. Vy už ani to pletení. A nabízí mi to neustále nějaký tenhle šátek. Po každý se mi tam ale objeví jako minimálně spousta jeden. lidí, co sleduje, tak ho pletla. Jo, strašně. Že jako fakt teď to projíždí a teďko kouká, tady toho taky pletla. No, protože to je zábavný, je to něco jako A jinýho. někdo pletých je už i víc. A hlavně, že ten originální vás prostě upoutá. To je něco, co prostě když vidíte, tak říkáte Ona si má jako... bílo, modrý s takovou oranžovou. Právě, a je to hrozně výrazný, je to krásný, já bych to teda nemohla si nosit v této barevné kombinaci, ale je to nádherný. Takže já se vůbec nedivím, že to má tolika to. A já vím, že jsem koukala na podcast od Vlněnek a ty právě říkali, že přesně vždycky vidí, jak lidi objednávají raumu na ten baobab, že přesně... Nebo i jiných lidí. Jo, a vždycky koukají na ty barevné kombinace, že je to jako hrozně baví koukat, já bych to chtěla vidět. A ještě poslední informace, někdo se mě ptal, není to vyplejtaný, je to dip stitch, kdy se vlastně píchá ta jehlice o 3 řady níž. Jo. Takže jako není to vyplejtání. Je to jednoduchoučký, opravdu jako hladce, obrace a tady to je jenom jako, že si to nabere to očko z té řady pod tím a při další řadě se to splejtá. Takže opravdu bych řekla i jako začáteční, takový jakoby lehce pokročilejší začátečník to v Pokud pohodě umíte zvládne. hladce, obrace. Jo, tak a má k tomu video, k tomu dip stitchi, takže opravdu tak to jako je super. hrozně jednoduchý a přijde mi, že teďko ten dip stitch je hrozně populární, jako u jiných designérek. Besta má něco, Ale nějaký i, svetr podle mě, teď jsem viděla. No, ale i Anke Štrik měla teďko takovou vestu, ta se mi moc líbila. Ta měla vestu s tím dip stitchem a ještě někoho jsem viděla, takže to je takový jako... Teď si to jako rozjelo. No stejně jako když tenkrát Petit Knit vydala Ingrid svetr, nevím, jestli si to pamatuješ. To je takovej, někde jsou copánky, ale většinou je to tvořený jenom hladce, obrace v různých takových těch řadách. Jo, to jsou... A najednou během roku se objevily tyhle svetry u všech. U všech všichni začali plést tyhle svetry, většinou v bílé variantě, s nějakým takovýmhle jako vzorem. A tohle je přesně jako ten samý princip. Mi přišlo, to rozjelo takovou tu vlnu zase. No, budu ho potřebovat taky. No. Ono to totiž vypadá velice efektně, složitě a přitom je to jednoduchý. A já přesně něco takového potřebuju jako si uplést asi. Jako fakt se to pletlo hrozně hezky a jestli jsem to pak měla, nevím, za 4 dny dopleten. Fakt jako strašně, je pravda, ale že jako já jsem si tu dovolenou strašně jako užívala a fakt jako jsem nic moc nedělala, takže jako spoustu lidí mi psalo i na Instagramu, že jako jak jsem to všechno stihla, ale já jsem opravdu jako nic jiného nedělala. Já jsem fakt jako si udělala snídani, pletla jsem, šli jsme na procházku, pletla jsem, i na návštěvách jsem pletla, u mě jsou všichni zvyklí, že jako i na návštěvách pletu. Takže dokonce jsem ani neřídila, když jsme jeli jako za rodinou, takže já jsem pletla i v autě. Takže... No, víš, čeho by to možná šlo? I z Lochlamondu.
Že by byl silnější. On se dělá i silnější. A rychle by přibýval. A já mám tady totiž hodně lachlomondu. Takový ty vždycky jedno předínko. Před co se dělá z úleze, ten byl jaký tlustší. Vidíš to? No. Jako myslím si, že tohle, i jsem ho viděla třeba z Riosu, jako fakt tlustej. Na Instagramu. Z Riosu? A ten bude hodně, víš jako... Bude těžkej, no. Bude těžkej a já bych se bála, že se mi bude vytahovat. Já totiž ten Rios jako... Hele, nevím, jak to fungovalo, ale vím, že jsem ho viděla i z Riosu. To by mě zajímalo, pletli jste to někdo z Riosu? Mě to fakt zajímalo, protože já vždycky mám pocit, že když se pletou šátky tady z Malabriga, tady z těch jako jejich přízí, že se musí hrozně vytahovat. A asi to nebude pravda, ale mám vždycky takový pocit, že... Tak asi bude záležet i jaký vezmeš jehlice třeba. No. Tak jich ty, já už to mám jenom poslední. No já tady mám shodou okolností taky raumu. A přesně, kde si ji můžete vyzkoušet první třeba na těch návlecích. Tady, tuhle moji milovanou kombinaci. Podle mě je to naprosto krásný, úžasný. A je to rauma číslo... Hele! Už krade. Je to rauma číslo, je to rauma Fino 11 a k tomu Isager Silk Mohair 33. To je můj nejoblíbenější odstín od Isageru tohle. A takhle dohromady, já jsem totiž dlouho hledala nějaký mohair, který tu raumu úplně nepohltí a který jako nezničí tu krásnou barevnost. A podle mě, když teď Anička ukáže, tak si myslím, že se to jako povedlo. Že k sobě krásně pasujou. No. Jinak... Povedlo se ti to. A řekla bych, že ten mohair, silk mohair bych řekla, že je jeden z nejjemnějších. A že tu raumu tak jako hezky zabalí, že mi přijde fakt jako velmi jemná. Jo. Já jsem to přesně říkala, že nezanikla ta její barevnost, ale zanikla pro někoho taková ta možná taková ne ta kousavost, ale ta drsnost. Jako. Takže si myslím, že pokud by někoho kousala, tak přidejte k tomu třeba ten silk mohair od toho Isageru, který je fakt jemňonkej. Protože třeba kdo má, třeba Teal je za mě jako hrubší, jako, taková jako, jako ze všech mohairů, co jsem vyzkoušela, tak ten silk mohair je jeden z těch jako nejjemnějších. Hele, ještě jemnej je pro mě docela silk mohair od Sandnesgarnu. Ten jsem nezkoušela. Ale on má hodně dlouhý chlup. A opravdu jako hodně dlouhý chlup. A myslím si, že by tu raumu úplně zastřel. Jo. Ale ten silk mohair od toho Isageru je takový jemňonký, jo? Že ani nepřidává tolika hmotnosti. Jinak, prosím tě, každá je malinko jinak dlouhá. Protože já jsem to pletla bez návodu. Já jsem si to pletla totálně jako na punk. A podle sebe. A říkala jsem si, že si budu pamatovat, kolik řad jsem udělala. No nepamatovala jsem si to samozřejmě, že jo. A nebyla jsem schopná, já jsem to totiž pletla večer potně, si jako spočítat ty řady. Takže... Ale to na funkci nemá. Ne, na funkci to vůbec nemá. Ještě když to oblečíš, tak to nebude. Ne, když si to ještě oblečí, tak se to tam jako vytáhne. Takže u té druhé už jsem si to psala. Nevím, proč jsem si to nepsala u té první. A u té druhé jsem si to už psala, takže kdyby měl někdo zájem o to, abych to sepsala, jenom ten návod, protože fakt je to jako úplně stupidní, jo. Je to roura a tady jsem prostě přidávala. Tak, když tak mi to napište, protože... Já jsem teďko objevila hrozně fajn věc. Počítadlo řad na hodinkách. Ale prosím tě, já jsem si to psala. No, jako... Já jsem měla to počítadlo. Jo, takhle. Ale já jsem si to nenapsala. A říkala, já totiž nevím. Já si myslím, že jsem udělala jinak dlouhý ten vršek. Vidíš to? Ten vršek je podle mě, vidíš? Je delší o kousek, podle mě. No, a no. No, a nebo se mi to prostě natáhlo i během toho praní, protože já jsem tu jednu prala dvakrát. Tohle jsem prala dvakrát, podle mě. Tohle jenom jednou. Protože jsem to potom, já jsem to jenom zkusila, když jsem tuhle jednu upletla, tak jsem ji jenom namočila, nechala jsem ji rychle uschnout, abych zjistila, co to udělá na té ruce. Protože já jsem to pletla na 4 mm a přišlo mi, že to je hodně tuhý. Ale ono, jak jsem to namočila, tak ono se to krásně roztáhlo, jo. Takže je možný, že vidíš, ona je i jako širší trošičku mi přijde. Takže jak jsem to prala dvakrát, máš možná jednu ruku výrazně tlustší. No, spíš jsem to roztáhla tím, jak jsem to zkoušela mokrý, víš. Jo. A no, nevím, co bych tím víc řekla. A jsou super. Je to velice jako jednoduchý, není to nic komplikovaného a kdo by chtěl, tak si vlastně stačí, že jenom plést dál a může si z toho uplést i palčáčky. To jsem přemýšlela, mě to docela hodně zbylo, protože zase to tady mám napsaný. Sanitka. Toho silk mohairu jsem spotřebovala, prosím, pěkně 9 gramů. Jenom.
a ty raumy 25 gramů. Takže a já mám ještě vlastně jedno celý klubíčko a půlku tady toho a myslím si, že by mi to stačilo na palčáky. Takže možná ještě si upletu palčáčky. No a musím říct, že když jdu s kočárkem, tak já mám na kočárku rukavice, že jo. Ale ne vždycky tam potřebuju mít narvaný ty ruce, nebo když potřebuji třeba mít telefon v ruce, nebo třeba piju, nebo cokoliv, tak je fajn mít ty ručičky aspoň takhle jako zabalený. A je to fakt hezký. A já jsem v tom šla ve velký chumelenici. Já mám třeba ráda ty návleky i jako do auta. Když řídíš, jako... jo, že máš vlastně furt, že jo. Jo, furt cítím, ale tady to nestudí. To je dobrý, no. Tak já neřídím. Já vím, proto to říkám, že to je jako... Takže to mě nenapadlo, no. Ale skvělý bylo, že ten mohair ve spojení s tou raumou úplně odpuzuje vodu. Na mě strašně sněžilo, ale strašně. Já jsem vypadala jak sněhulák, já jsem měla na těch rukou už vrstvu. Přišla jsem domů, tak jsem to jenom sklepala a oni byli suchý. Takže to určitě můžu taky doporučit. Já tady furt tleskám jak maňas, ale mám z nich velkou radost, na to, že to byl totální punk. Vůbec jsem si nedělala vzorek nic a nahodila jsem jako ty oka, tak jsem si řekla, že by to mohlo fungovat. Fungovalo. Dobrý. A já tu mám poslední dopletenou věc. A to je to, co mám na sobě. A už jste ho tu taky viděli a to je Ivy blouse od Petit Knit a mám ho z Isager Trio 1 odstín Chestnut a Midnaco od Camarose a to je Mahagon. A je to úplně takový zakončený jenom hladce, nemá to nikde žádný jako patenty, takže úplně hladoučký. Já si myslím, že to bude takový dobrý kousek i třeba do divadla, nebo takový jako elegantnější kousek nějaký sukně, že se to bude taky jako dobře kombinovat, ale zároveň mě to baví i takhle jako s džínama, nebo jako vrstva na vrstvě. Právě to jsem chtěla, že si to bude dobře vrstvit. Já mám všude ten mohair teď. A ještě ho teda nemám vypadaný, protože to jsem nestihla, přes ho dopletla, když jsme byli na návštěvě, tak tam jsem jim ho... Ale je to teda příjemný i nevypraný. Je to moc příjemný. A ono, jak je tam to trio, tak se to tak jako hezky leskne a ten Midnaco tomu dává ten chloupeček. A je to moc hezký. Z té kombinace jsem hodně nadšená, asi si ještě jako udělám něco jiného v této kombinaci, jako přízí. Protože zároveň to hřeje, ale zároveň je to tenounký. Je to prostě tričko. Jo. Není to prostě taková ta jako chlupatá věc, když je třeba dvojitý mohair nebo dvojitá nějaká tady ta chlupatá alpaka. Takže, a tam mi chyběly rukávy a takovýhle kus těla. Od října třeba. Protože jsi to pletla, když jsi jela do toho Berlína? Do toho Berlína. Pak jsem to pletla ještě chvíli potom, ale já to dělám ve většině případů. Takže dopletu nějaký klubko po originálním těla, dopletu rukávy a pak doplejtám tělo. Jasně. Vypletej zbytek prostě. A já jsem v moment, kdy mi došel ten Midnaco, tak jsem si řekla, jo, dobrý, udělám ty rukávy, ale prostě se mi do nich nějak asi nechtělo v ten moment. Tak jsem k tomu teďko taky po Vánocích sedla, za 3 dny byly oba rukávy dopletený, pak i ten kousíček a to bylo fakt jako takhle. A byl to teda taky trošku zase o nervy klasický jako u mě, protože jsem si myslela, že mi nevyjde ten Midnaco, nakonec mi z obojího zbylo asi 4 gramy. Opravdu takovýhle jakoby... Já nakupuju hodně, Anička málo. Nebo spíš takhle, Anička dostatečně, já hodně, no, ale pak se bojí. Teďko jsem se jako hodně bála a teď jsem si říkala, teď to zase budu muset odložit, než mi to klubko přijde, protože jsem to pletla prostě třeba 29. Říkala jsem, no tak to se stane fakt. A tak já ten Midnaco mám, tenhle když tak. No, ale pak jsem si říkala, no a pak jsem se blížila a říkala jsem, no ono, i to trio už je takový no a to nevím, kdybyste teď no právě. To trio teď asi jako nikdo nemá. Právě. Takže, ale vyšlo to krásně, ještě mohl být třeba o 2 řady další. A ještě ho ani nemám právě nafocený, ale tak toho někde. Ale krásný, mně se líbí, že to je tričko. Já se totiž nepletu letní trička. Já to nemám ráda, mně se to nelíbí, na mě se to nelíbí, já si to prostě přijdu divně. Ale líbilo by se mi přesně si naplést ty trička na takovou tu chladnější část toho roka. Tohle, no, to si budu muset uplést. Já jsem si právě taky říkala, že potřebuji víc takovýhle jako basic, jednoduchoučkých jako kousků. To je fakt moc hezký. Mně se líbí, jak to hezky splývá. Víš, že je to takový, jako, je to moc krásný. Jako to se ti povedlo. Fakt jsem nadšená. To se ti povedlo i ten výběr. Mě asi nenapadlo to zkombinovat. Já jsem to se totiž inspirovala u Katky
z vlněných sester. Ta pletla taky podle mýho stria a z nějakého vyloženého mohéru. To byla jako alpaka. A ta pletla Cumulus Blues, taky asi Blues. Nebo nějaký ten Cumulus s tím Včkem od Petit Knit. A právě se mi to hrozně líbilo na těch fotkách. A pak, když na konci sezóny měli trio ve výprodeji, tak jsem si říkala, tak to je ale znamení, to musím zkusit. A právě jsem si říkala, že od stínově se mi k tomu moc líbí ten Midnatsole, tenhle. Jo. Takže jsem to vzala takhle a říkala jsem si, že ten Midnatsole je jako záruka, že mi to fakt jako nebude nikde jako štípat, že to nemá taky ty dlouhý kousavý chlupy, protože někdy ten mohair, jako já nejsem moc citlivá na vlnu, ale ten mohair někdy je takovej jako, že to někde je takový... Je takový kousavý občas, jako někde může být takový nepříjemný jako na holý tělo. A říkala jsem si ten Midnatsole, to vím, že jako bude v pohodě, jo. Takže jsem říkala tak. A spotřebu mám na tom, ale byly to 3 ty tria a 5 těch mahagonů. A víš tu velikost? Já jsem nahazovala podle mýho XL, ale udělala jsem si tady míň přidávání do té hloubky a přihodila jsem si víc ok v podpaží. Jo. Takže je to trošičku takový, ale myslím si, že když bych si dělala tu menší velikost, že už to zase jako budu mít hodně... A ty jsi podle mě měla jako menší gauge, než ona tam má, ne? Ne? Vyšel mi vzorek, na 3,5 jehlicích mi vyšel vzorek. Ale já vlastně si myslím, že jako tady ten obvod těch ok mám zase jako je ta velikost XL, protože já jsem si přihodila víc ok tady. Jenom jsem nechtěla mít delší, jakoby tenhle rozměr. Jasný. Ale krásný. A je právě taky a má to takový ten vsazený rukáv. Ono to teď jako asi nebude vidět. Ale má to takový ten vsazený rukáv. Takovýhle, jako tady takhle pruh. A pak to jde teprve. Jo, pak to jde teprve takhle, takže je to... A ono tady už je to pak takový jakoby raglánový přidávání klasicky. Ty poslední. Že to jde takhle, se přidává různě a pak tady už je klasický. Ale teď tady ten vsazený rukav se dělá hodně taky. Jo. To je taky ale taky mě to bavilo. A baví mě i to, že to vlastně nemá nikde ty patenty. Vypadá to hezky a hlavně je to hezky, jak se to jenom malinko tak jako lehce kroutí. Jo. A třeba na těch rukávech se to taky jako nekroutí nějak jako... Ale jenom tak malinko a vypadá to hezky. Vypadá to, jak kdybyste tam měl Icor. Jako Icor udělaný. No. Takže spoko. Velmi. Asi ještě někdy nějaký přibyde. Jo. No, já tady mám už jenom jako doplňky upletený. A mám tady skřítčí čepici pro naší malou. Skřítčí. Stírám skřetí ty. Tady je někdo jiný skřet. Skřítek. Je to takováhle skřítčí čepice, my dáme spíš fotku, protože ono to takhle nevynikne, počkej. No nevynikne. Prostě je to skříčí čepice. Krásný, Janičko. A je to... No, myslím si, že máme s Olivou podobně velký hlavy. Ano. Já tady mám trošku hlubší. Jo, já tady mám ty skřípečky. A je to Pixie Bonnet od... A já nikdy nevím, jak se tady to jméno čte. Atalia O'Connor. Budete mít prostě dole určitě odkaz na Ravelry. Já jsem hledala právě na Ravelry nějakou čepičku takovouhle. Můžu si ji sundat už? Můžu si ji sundat. Jo, děkuju. Právě pro skřítky, protože mě se to strašně líbilo, pro malou. A tady na to jsem narazila, takže... To je takový jednoduchounký. Je to strašně jednoduchý. Takhle, kdybych to viděla, tu konstrukci, tak si na to nemusím ani kupovat návod. Protože to je fakt jednoduchý. Se pletl tady odtud? A tady se to sešilo? To se plete vlastně odsud. Začínáte lemem. Ona tam má jiný lem. Ona tam nemá vůbec jako patent. Má tam, že se plete celou dobu hladce a tady to vlastně se jí potom takhle skroutilo nahoru. Jenomže já jsem se bála toho, že se to bude kroutit hodně a že pak bude malý začínat ta čepice prostě tady. No jasně, pak už to nemá žádný pak je to úplně k ničemu, že jo? Pak je to prostě jenom, aby byla skřítek. Takže jsem udělala centimetr patentu, pak jsem pokračovala hladce, tady na konci jsou zkrácený řady, tím se vlastně vytvoří ten skřítek a pak tady dole se udělá iCord. No, to je jako celý. Ale to je hrozně příjemný. No to je to Heavy Merino od Olive. Odstín pomgranát, myslím. Granátový jablíčko. Já ten odstín mám... Ty jo, ale to je fakt jako hezký. Já jsem ho vlastně nikdy nezkoušela, Heavy Merino.
To asi potřebuju. Je to velice příjemný. A ještě jak se to namočilo, že to tak je to úplně. Já jsem objednávala na to merino. Ale je to takový jakoby pevný. Není to žvejkavý merino. Není to taky ty italský merino, jak se prostě natahuje jak žvejky. Tak tohle rozhodně není. Není to ani tak extrémně jemný, ale myslím si, že pro to dětské tělo je to furt přijatelný. Proto jsem i vlastně objednala já na to merino. Protože jsem se bála, že když vezmu tady nějakou svoji kousavku, takže jí to nebude příjemný. Zvládá to? Zvládá to úplně v pohodě. Teda takhle, ona nemá moc ráda čepice. Jako ale když na to zapomene, že jí má, tak si ji nechá na té hlavě. Jo. A je perfektní, že vlastně ve chvíli to tady zavážete dolů, tak se to může vlastně takhle sundat jako kapucka. Jo. Takže když třeba je někde v obchodě, tak jí to jenom stáhnu dolů, ale nemusím jí tu čepici prostě sundavat. Ale nestratíme ji. A jediný co, tak vlastně ten lem si myslím, že v tom návodu není to úplně špatně, ale já bych třeba na ten lem nabrala míň oček, aby byl víc stažený kolem obličeje a pak bych přidala. Jo? Takže kdo to bude plést, tak třeba tady bych si začala klidně o 10 oček míň a pak bych přidala na ten její počet hned za tím patentem třeba. A já jsem to nevěděla, tak jsem to neudělala a mám tady od Ali gumičku, takovou tu průsvitnou gumičku. A říkala jsem si, že to sem vháčkuju, aby se to malinko stáhlo, protože takhle ono to funguje, když není venku velký mráz. Ale jakmile velký mráz nebo fouká vítr, tak ono jí to tady malinko odstává a fouká jí pod to. Takže jsem si říkala, že tam dám tu gumičku, víš, stáhne se to a bude to. Jinak, prosím vás, jsem spotřebovala, ještě mi zbylo, jsem objednala 2 klubíčka, protože podle její spotřeby jsem potřebovala 2 klubíčka, no nepotřebovala. Spotřebovala jsem 47 gramů, zbyly mi 3 gramy a celý 1 klubíčko. Takže mám ještě tady 1 klubíčko. Když můžeš mít dvojitýho skřeta. No já jsem přemýšlela, že jí z toho udělám nákrčník. Jo. Víš, aby ten... Jo, že to bude mít i k tomu hezky, že jí to bude ladit a že jí z toho udělám nákrčníček nějaký mýmu skřítkovi. Takže Pixie Bonnet, měla jsem to za jeden večer upletený. Fakt jako extrémně rychlý. I třeba, když máte někdo v okolí nějaký miminka, tak si myslím, že to je skvělý dárek. No, ty už jsi skončila? Já jsem skončila. Tak já budu ještě pokračovat. Já tady mám už jenom 2 věci, ty budou rychlý. Pak tady mám další miminčí věc. Ta je ještě mokrá, to jsem totiž včera namočila. A je to Anka's Jacket od Petit Knit. To je ale hodně rozkošný. Není to pro malou, protože už by to bylo malinký. Je to pro kamarádky malinkatou. Pletla jsem 6 až 9 měsíců, no velikost 6 až 9 měsíců. Pletla jsem to tady z Imperial Merina od Yarn Artu, tady v takovýhle čokoládové barvičce. Je to barva 3311. No a má to vlastně 50 gramů 100 metrů a vypotřebovala jsem na tady tu velikost 3 ty klubíčka a takový malinký zbyteček mi zbyl. Já jsem to teda nevážila. Ono stejně, i když bych to zvážila, tak si myslím, že by to nemělo tak vypovídající hodnotu, protože tím, že jsou tam ty patenty, že jo, a všechno, tak stejně vždycky spotřebuješ jako ve výsledku mnohem víc, než co potom to navážíš, když ustřihneš všechny ty zbytečky, že jo. Takže 3 klubíčka prostě tady toho Imperial Merina mi na to stačily. Měla jsem 4, protože jsem se bála, tak ze zbytku, i když tak upletu nějakou čepičku ještě. A ještě tam nemám knoflíčky, ale mám na to podle mě naprosto božský, ty vám musím ukázat. Ty jsou dokonalý. Já už je viděla. Protože, doufám, že budou vidět, když tak tam dáme fotku, ale jsou to takový, no, myslím si, že to nebude vidět. Jsou to takový malinký žaludy. Jo, jsou vidět. A jsou podle mě naprosto rozkošný, na ten svetříček ještě jak je hnědej. A tam jsou fakt malinký dírky, takže musím vzít malinký knoflíčky. No a pletlo se to velice jednoduše. A nahoře vlastně se plete patent, takže je to krásně i pružný, takže když je to miminko menší, tak mu to bude, když je trošku nařáchlejší, tak mu to bude taky. A u rukávu jsem přidala akorát 1 cm, aby to, když tak bylo i delší dobu, že když tak se to ohrne. A to samé jsem udělala u tělíčka, tak jsem přidala centimetr a i tak mi vystačily pořád jenom ty 3. A vlastně jsem přidala ještě jedno raglanový opakování tady u toho, protože jsem se bála, aby to třeba nebylo úzký, aby to nikde netlačilo. Protože ta Anka's Jacket mi přijde, že Petit Knit má hodně jako na tělo u těch miminek. Já jsem vlastně ten stejný pletla i Olivce tenkrát. No, nevím, co bych tomu víc řekla. Je to rozkošné. Asi to je všechno. No a ještě poslední věc, to byla čepice.
Ta není vypraná teda. Je to čepice pro mého muže. Je to opět z Moty. Tam teda nevím, jestli bude pouštět nebo nebude pouštět, protože jsem ji ještě nestihla. A tam je to jedno. Tam je to jedno, protože tam je to úplně šumafuk, že jo? A hlavně já jsem ji upletla. 24. po obědě jsem ji dopletla, strčila jsem ji jenom do tašky a večer ji dostal manžel pod stromeček. Byl Ježíšek na poslední chvíli. Já jsem ji upletla asi za 3 dny, s tím, že jsem ještě mezi tím ale pletla jiné věci. A trvalo mi to tak dlouho, protože to je vlastně celý pletený, že jo, tím patentem. A je to hipster hat od Petit Knit, velikost 4, protože ona tam má baby, child, woman a man. Takže já jsem pletla tu pánskou velikost. A teda asi jsem chlap, ale já bych ji potřebovala taky, protože mám velkou hlavu teda. A woman by mi byla možná asi úzká. A to jsem někde viděla a jsem to zkoušela, že když chceš jako vyblokovat čepici, tak si nafoukneš balónek a strčíš ho do toho. A funguje to. Jo. Namočíš ji? No jasně, chápu. A musíš ten balónek nafouknout na velikost. Na velikost hlavy. Když si nafoukneš náš balónek takovej. No jasně. Ale jako by fungovalo to v pohodě, protože já jsem taky pletla jako patentovou a by si to prostě hezky roztáhlo, protože tady to i když namočíš, tak furt to zůstane. No jasně. Tak na tom balónku to bylo takový fajn. To by bylo fajn, ale blokovat to nehodlám. Hodlám to maximálně namočit, aby to ještě zjemnilo se, ale manžel mi od té doby odmítá dát a dneska, když šel ven na procházku, tak jsem mu ji musela uzmout, aby mi ji půjčil. Jinak tím, že to je právě celý tím patentem, tak to strašně dobře sedí, si myslím, na většině hlav. Ta mota mě se z toho pletlo dobře. Jediný problém, co jsem měla trošku, že mě se hůř utahovala u toho patentu. Víš, jako kdyby to bylo třeba nějaký merino nebo něco, tak se to utahuje líp. A bála jsem se, aby vlastně ten ribbing nebyl rozjetý, takže já jsem to hodně utahovala. A pak jsem si po pár řadách vzala ještě menší jehlice, než ona tam má, aby to bylo fakt hezký. No, to je asi celý. Ty čepice je příjemná a já si ji na hlavu dávat nebudu, protože bych vypadala jak pako. A udělala jsem jí kratší. Bych měla tady svetru. Udělala jsem jí kratší, než jí tam ona má, protože manžel má rád, když to má jako fakt na té hlavě. Jo, a on nechtěl vypadat jak trpaslík. Takže já jsem mu to udělala asi o 5 cm kratší, než ona to tam má. Je dobrý to asi zkoušet. No a nahoře to má takový hezký to ubírání do toho kříže. No, a to je všechno z mých dokončených. Není. Ještě mám svetr pro Adámka. A ten vám tady neukážu, protože v tom už Adámek vesele běhá. Takže vám tady... A ten tu byl skoro celý minule. Já ten akorát neměl rukáv, asi jeden. Takže vám tady dáme fotku Adámka, jak je v tom úplně nádherný. Teda strašně mu sluší. To mám velkou radost, jak mu sluší. No, a to je... Já se podívám do svého seznamu. To je všechno hotovo. Já už mám taky jenom rozpleten. Těch rozpletených mám velice málo, takže to bude rychlý. Já mám 3. Já mám 2, tak začni. Tak já začnu. Tak jinak já jsem k narozeninám taky dostala Clio midi od Moodu. Takže to už znáte od terky, jenom mám trošku opožděně. Tak teď nevím, jestli minule už jsem ho tu neukazovala, já jsem ho nazahovala o narozeninách. Asi jsem o tom mluvila jenom. Ty jsi to měla na tom společném pletení, když jsme byli, jo. ale tady jsem ho neukazovala. Takže, já jsem si nahodila Čuku! svůj bukle, svetr, pletu podle návodu Apollonis od Sary Nordlund z té první knížky. Protože jsem hledala nějaký jednoduchý úplně návod, protože to nechce žádný jako velký vzor. Ani ten patent v tom výsledku není. Ne, vůbec. Právě teďko přemýšlím, jestli dole vůbec budu dělat patent, nebo tam někam třeba jenom iCord. To ještě promyslím. A jinak je to bukle DK z Woolpointu a je to loňská valentínská edice, jak oni měli ty kluby. A já jsem si to kupovala až když z těch zbytkových, až když jsem viděla, jako, jak to vypadá a vlastně se mi to jako hrozně líbilo, i když je to na mě trošku jako netradiční barva. Ale takhle upletení je to moc hezký. Jo, jsem z toho fakt nadšená. Jediné co tak kolem toho krku, nevím, jestli to tady jako je vidět, že mi přijde, že třeba to první klubko je jako výrazně světlejší než to druhý. Asi když se na to zaměříš, ale jinak asi si to tam myslím, jako to. že to Takže to jsem teď jako taky prokládala, když jsem chtěla něco hladkýho a už se taky blížím ke konci těla. Teďko chci doplést to klubko a pak udělám rukávy
ale měla jsem 4 klubíčka a myslím si, že mi budou stačit 3. Mhm. Protože tohle je ještě zbytek druhýho Mhm. a už jako... A to máš to docela dobrý. No a už mám jako velký kus těla, už jako jsem takhle jako na bocích. A to dělá to bukle, no. Že ono je takový ale ono jako napupnější. ještě po vyprání se to tak jako pak tak srovná. Nejsou tam vidět tolik ty jako řádky. Že se to tak No jako to jo, ale víš, propojí. jako, Jo, že vlastně to si víc přibývá. Jo, že to rychleji přibývá, než jako klasický třeba DKčko mi Jo. ještě přijde. Pletuné hlicí 4,5 a vzorek mám nějakých 17-18 a ono se to hodně blbě počítá. No, to si myslím. Ale jinak se mi to plete v zásadě jako celkem dobře. Chci počítat s tím, že u toho bukle se občas zaseknete o nějaký to očíčko. Že pítneš někam jinam. Ale jinak jako v pohodě je to kruhový sedlo, přidávalo se tady po několika centimetrech, pletu myslím 4. velikost a tak. Takže ten příště už taky třeba bude hotov. Ono, ale když na to tak koukám, tak je to Takhle to vypadá. velice fajn bukle. Ono totiž nemá velký ty očka ty nemá. očka, protože já jsem pletla No, z i bukle, když- co mělo obrovský ty oka. A já jsem Ono to... je to víc má, když je to jako nevypraný. No, ale furt jsou ale jako furt malý. je to dobrý. Ale já jsem pletla, to bylo bukle, myslím, od Dropsu. Jsem zkoušela z toho čelenku. Z toho se nedalo, aspoň já jsem se z toho nedala jako plést. Takhle ještě to můžete vidět přemotaný v předínku a vzorek. Ale tady to je teda jako velice fajn. No, Takže to mě vypadá vzoreček. jako baví. To je moc hezký. Je to na mě takový teda hodně takový měkký, takový trošku žoužlový, ale vlastně si myslím, že to bude fajn. S výsledkem, že budu spokojená. Já si myslím, že určitě. Vypadá to hezky. A takhle upletený to nevypadá paradoxně tak divoce, jak jsem si myslela, že to bude. Víš, že to není takový jako šílený růžový, Ne, není no. ale je to hezký. Ona je tam i docela ta hnědá, se tam objevuje. Takže Funka, no. s tím jsem spoko. No, já tady mám, tak si taky vezmeme tady nudí taštičku. A já tady mám něco jako Sofina. Je to takový jako moje Sofina, jo, prosím vás. Je to takovýhle. Dělám si s tím náborem vlastně úplně, co chci. Já jsem si to takhle, tentokrát jsem si to zapsala, jo, takže vím, kde co mám. A chvilku jsem přidávala tak, jak ona přidává, pak jsem to zrychlila, pak jsem to zase zpomalila, pak jsem to zase zrychlila, docela dramaticky. Od nějaký řady, kdy bylo 44 ok, tak jsem pak přidávala velice jako hodně, protože jsem chtěla mít ten středový pás prostě široký. A vypletla jsem klubíčko, tady vlastně jak se končilo přidávání, tak tam jsem vypletla jedno klubíčko, tady jsem až po sem vypletla druhý klubíčko, teď vypletu třetí klubíčko, furt v tom rovném prostě dílu, a pak čtvrtý klubíčko, který si musím objednat, protože ho nemám, protože jsem si myslela, že mi budou stačit 3, tak vypletu vlastně čtvrtý klubíčko na to ubírání zase do konce. S tím, že to bude takový hybrid. Bude to Sophie Shawl, ale přemýšlím, že vlastně ten prostřední rovnej díl potom přehnu, až bude teda celý dlouhý. Jo, tady ho takhle sešiju, nebo spíš tady ho sešiju na té druhé straně a budu z toho mít vlastně takovou kapucu. Jo, promiň, protože já nemůžu mít klasickou Sophie Hood, protože ona je vzoru kulatá a já mám docela velkou hlavu, tak já ji pak mám na hlavě úplně naraženou a vypadám v tom příšerně, fakt jako příšerně, já jsem si ji zkoušela. A i kdybych udělala podle mě jako širší, tak furt jak ona to má tady prostě kulatý, tak by to nebylo dobrý. Takže jsem si říkala, že si udělám takovou svou alternativu. Uvidím, jak to bude fungovat. Pletu to z Gazalu Alpaca Air. Odstín, počkejte, tady upadl můj papír. Odstín 111, kdy to má vlastně na 50 gramů 150 metrů návin. Je to takový takhle. Ono to vypadá, že to je hodně silný, když je to v tom klubíčku, ale ono tím, že to je taková ta dutinka, ve který je nafoukaný to vlákno, tak ve chvíli, kdy se to plete, tak mi přijde, že to není potom tak extrémně silný. A rozhodně já s tím nemám třeba takový počet ok, jako oni mají na tom obalu napsaný, když jsem to pletla v klasický jako hladký nudě. Já jsem jí tu přízip používala
Na ten testnit. Na ten testnit, který teď nevím, jak se jmenoval. Hm. No, to je jedno. Každopádně je to strašně příjemný a je to úplně ultra jemňoučký, heboučký a takový ňuchňákovský. A strašně se těším, až se do toho celé jako zabalím a bude to... No je to jak medvídek teda. Tak ono asi, když bys to třeba nesešla, tak to půjde přehodit přes tu hlavu. Jo, to určitě to půjde. Já jsem o tom přemýšlela, že to buď sešiju, anebo bych tam třeba dala jenom vždycky nějaký jako nenápadný špendlíčky. Jo. Víš, abych to mohla kdykoliv jako sundat, no, tak ještě uvidím, jak to udělám. Vylítly mi nůžky, pardon. Já tu mám další taštičku z pejska, to mi ušla maminka. K narozeninám jsem dostala pejsčí taštičku. A v tom mám svařené víno, ponožky, zase úplně klasický, obyčejný, třpiťavý, vánoční, teď budou trošku povánoční ponožky. Pletu zase tady na těch 10 cm párátkách a k tomu asi není moc co. Teďko už za chvilku budu dělat, už asi udělám platu. Ty byly na výletě v Londýně. Ty byly na výletě v Londýně. Ale jak vidíte, moc jsem tam toho nepletla. Jsem pletla v letadle, jsem pletla, pak na lodi jsem pletla a mezi tím jsem toho moc nestihla. Ale upletá je ta příze nádherná. Ještě krásnější, než je v tom klubíčku. Fakt mě baví moc. Myslím si, že si přesně zaslouží ten hype, co kolem ní vznikl. A... Já jsem si ji právě hrozně šetřila, že si ji vezmu do toho Londýna. Tak protože on to má takový jako nebelvírský barvičky. Právě, takže to je... Vidíš, já nemám teď na žádnou ponožku. To se mi dlouho nestalo. Ale teď Štěpánka vydala vlastně, nebo dala instagramový post o tom, že bude zase kal ponožkový. A 4 páry, budou pouze 4 páry letos. A to si myslím, že bych mohla stíhat docela dobře, protože letos nebude asi vydávat ty návody, to vypadá, takže nebudeme testovat návody, ale mohla bych stíhat aspoň ten kal tímhle způsobem. Uvidím. A první téma je nějaká stará láska, něco, co jakoby máte v plánu už dlouho. Já mám spoustu ponožek, co mám v plánu dlouho. Takže to jsem si říkala, že tam musím něco vymyslet, ale já toho teď mám hrozně moc na ten první čtvrtrok uplést. Protože, a to se tady dostanu ke svému rozdělanému. Nebo chceš teď ty? No, povídej. Protože ty vždyť jsi měla ponožky. Tady u toho budeš podle mě povídat dlouho. Já tak dlouho u toho povídat nebudu. Mám tady, prosím vás, děsnej bordel hlavně, jo. Ale... Chceš asistenci nějakou? Ne, já to zvládnu, jenom já potřebuji víš najít ty klubíčka, aby mi to nespadlo z těch jehlic, to bych totiž hrozně moc plakala. Protože já už jsem začala výplet. A je to... Je to něco, co teď vůbec nemáte šanci vidět, co to bude, ale je to halibut svetr. Jsem akorát ten svůj měla včera. Jo? Já jsem si říkala, jestli ho nosíš vůbec, jo? Včera jsem ho měla. Je to halibut. Jo, tak už ho tu vidím. Pro manžela, protože bude mít v březnu narozeniny a já jsem si říkala, že abych pak zase se nestresovala a nedělala to na poslední chvíli, že si to dám jako novoroční nahození. Takže tohle je prosím vás moje novoroční nahození. A mám zatím jenom takhle tu část toho krku a tady jsem teď začala s výpletem, takže opravdu nic hroznýho. Spíš je to hrozný, že toho mám tak málo. A tady vlastně vzadu ty zkrácený řady mám udělaný. A pletu to z Lochlomondu, tohle je, prosím, pěkně odstín. Jedno je 13 a jedno je 06. Nevím, který, proto jsem se tam nenapsala chytře. Každopádně, tohle je taková tmavě modrá. Má moc hezky tam ty ňopíčky. A má to tam barevný ňopíčky. Má to tam modrý, takový oranžovo-červený, no prd je vidět, ale dáme když tak fotku případně, nebo to uvidíte potom, až toho budu mít víc napletenýho. A tohle je taková šedá, řekla bych, že teplá šedá. Má to tam takový trošičku béžový odstín, nebo ono to není asi úplně moc vidět. A já jsem totiž nechtěla k tomu dávat třeba světle modrou. Já si myslím, že už by to bylo takový moc takový na sílu. A myslím si, že tohle bude docela hezká kombinace. Bude dobře kontrastní a zároveň to není černý a není to bílý. Takže to bude takový jemnější a myslím si, že bude moc hezký. Manžel je rybář. Doufám, že to nebude nosit jen na ryby.
Ale řekl mi, já mu říkám, no a bude se ti líbit, jako, chceš ho opravdu? A on mi to říká, tak když tak si ho vezmu na ty ryby, ne? A říkám, ne, to není svetr na ryby. Tak uvidíme. Každopádně já už mám halibuta strašně dlouho koupenýho ten návod. Mám návod i jak na svetr, tak i na ten kardigan. Protože ten kardigan vlastně se dělají ty ryby ze spoda a nahoře je to jako prostý od nějakého výpletu a tohle naopak vlastně ze zhora má ty rybičky a dole potom nic není. Takže jsem si říkala, že potom bych si upletla já sobě kardigan, protože ten se mi strašně líbí, takže bychom k sobě mohli ladit. Na rybách. Ne, na rybách, kam nechodím teda. Ale počítala jsem si vzorek, nevychází mi úplně z toho Loch Lomondu, ale asi mě to netrápí, protože ona tam má strašně velký pozitiv ease. Takže když mu to bude já nevím, třeba o 5 cm menší, tak si myslím, že jsem pořád jako na tom dobře. Moje ty ryby jsou i dost hluboký. Já jsem si říkala, že možná to sedlo ukončím dřív a potom ty ryby vlastně dopletu na tom rukávu. Víš, už zvlášť, protože... Já jsem je pletla dohromady celý. Ono totiž tam je poměrně hluboko ještě přidávání. Ale pletla jsem je celý a jako mám to nositelně hluboko, nemám to jako, ale taky jsem to pletla jako stenčí, trošku přízem. Jo. A zase ty jsi menší, že jo, než Rudolf. Takže to by mohlo... Na těch chlapech si myslím, že to že sedí to mohlo být jako dobrý, líp veď? asi než jako... Jo. No takže uvidíme. Já se s tím doufám, budu muset teď v brzké době popasovat. Doufám, že se mi to povede plést co nejdřív, abych měla ten ne těžký výplet, ale spíš na ten, který se musíš soustředit a musíš ty papíry sebou mít. Ale je to takový jako nepravidelný trošku, jako... No, že to není úplně něco... Takhle, ty první řady ty si zapamatuješ, že jo? Ale potom u těch rybiček už ne. Tak abych potom měla co nejdřív jako hladkou nudu a mohla plést už potom všude, no. Takže tak, mám 9 těch modrých a 2 ty šedý. Doufám, že mi to bude stačit. Ale přišel totiž tenkrát Loch Lomond a právě mi psala, už tady máš ten Loch Lomond, jak jsi objednávala. Tak jsem tam přišla a teď jsme počítali, kolik vlastně jich budu potřebovat. No tak jsem čapla skoro celý pytel tý modrý, nic tam nezbylo a šla jsem. takže tak, pletu velikost 4, s tím, že tam to mělo u té velikosti 427 cm vlastně obvod u hrudi, což si myslím, že by mělo úplně krásně stačit, i když to bude trošičku menší. Je to od Caitlin Hunter halibut sweater. To je asi všechno. No. Tak já tu mám teďko takovej můj masterpiece, jak bys řekla, ty chlubící svetr. Je to věc, kterou jsem chtěla nahazovat už 2024 na podzim. Podle mě jsem ji i nahodila, nebo určitě jsem ji nahodila a pletla jsem nejmenší velikost, ale bylo to asi jako fakt jako obří. Velmi obří. Tak jsem to zahodila naštvaně. A teďka jsem si dělala právě, když jsem dopletla tohle a ten šátek, tak jsem si dělala trošku pořádek v tom steši a říkala jsem si, musím něco vyplést. A tady toho byla jako docela hromada, protože je to hodně barviček, tak to zabíralo hodně místa. Ty jsi to taky ještě neviděla celý. Já jsem viděla jenom fotky. No, ale neviděla jsi ani jako celý ten spodek. Ty jsi pokročila dál. A říkala jsem si, že ti to ukážu až jako naživo. Je to Yale Cardigan Andula. od Marie Valin. Moje takový těsně před novoročním nahození. Andula, kolik toho máš? Ale je pravda, že teďko včera už jsem si říkala, že to plést nemůžu, že už mi jako bolely ruce dost. Já se sebou přestanu asi kamarádit. Že to No, normální. já jsem chtěla mít hotový ten spodek. Než zase jak půjdu do práce, protože vím, že na to nebudu mít už tolik času. Tak se říká, no tak dodělám ty a ono se to plete fakt jako dobře a tím, že já jsem nahazovala nakonec o 60 okní, než je v návodu. Aha. Tak to pak šlo a už jsem si to i zkoušela a mám to jako hezky akorát. Hele, a to ti jako vychází vzorek? Vychází mi vzorek. Že ona to má úplně gigantický. Jo. Já mám třeba, nebo takhle, mám vzorek třeba o 2 očka míň, ale to mi neudělá pozitiv ease asi 100 cm. No to je no. Takže to je Yale od Marie Valin. Oni ty vzorky jsou hrozně jako jednoduchoučký. Střídá se tam, maximálně je tam třeba 5 ok. Tady v tom už je to horší, tam už jsou i ty delší kousky v tom, co bude na zbytku. Tady ta šedá, tak tím už to bude dopleten až jako
až jako nahoru, ale tady ty malý vzorečky tak se pletly vlastně hrozně hezky. Právě to jako ty proužky. Chceš mít další a další. Jinak já pletu z příze Super Soft od Host Garn. Mám asi 1 000 000 odstínů, takže vám to asi ani nebudu ukazovat. Mám je všechny vypsané na Ravelry a v tom návodu já jsem je nepoužívala přesně tak, jak je mají, ale dělala jsem si to jako velmi intuitivně. Snažila jsem se, co jsem se snažila dodržet, že většina těch barev je tam 2krát a jednou jakoby ta podkladová a jednou jako ta výpletová. Jednou je tam ta modrá a 3krát je tam ta hnědá, myslím. Protože mě se přijde vám to normální, aby to někdo stihl od jako nového roku? Ne, za týden. V pondělí jsem. No to je jedno. To mám neděli. Já jsem v šoku. Já jsem normálně v šoku. Koukejte. Právě jsem se tam dala i tu tyrkysovou jako takovou, protože mně to přijde, že ty šetlandský vzory to často mají, takovou jako jednu tam úplně jako... Jo. Jinak... Tak se ještě pokucháte, jo. Takže tady 1000 camfourů, tadyhle je vlastně ten stýk, ten se bude střihat. Počkejte takhle. No, takže to je můj chlubící svetr. Ale teda na to, že máš nahozeno o 60 jako míň, tak je to... Jako furt to mám s pozitivizem, ale já to chci mít takový jakoby volný, takový kabátkový. Ono je to takový kabátkový. Jasně, ale ne, víš, jako, že to pořád, jak to, ne, že to je velikánský, no, jasně, je to... ale prostě je to tak akorát, jo. Protože to je prostě o 60 mám po 60 okný. A fungovalo to výborně. Tady jsem akorát na ten druhý vzor, ten má jiný počet oček, tak tam jsem 2 očka ubrala. Jo, no tak ty 2 takže očka jakoby se tam úplně ztratí, v pohodě. No. No a tam 2 přidávám, myslím ještě. A to je fakt krásný. To je tak krásný. Takže... To jsem na to jakoby velmi pyšná a to, ono se to pletlo fakt hrozně hezky. Ono vždycky bylo, na začátku ty řady jsou jenom hladce a mezi tím je pár těch výpletových. A já jsem si vždycky říkala, no tak si udělám jeden ten vzoreček. No je to nádherný. A teďka už se bude plést jenom tady tím vzorem vlastně až nahoru a pak to má zase ten výplet na rukávech. A ten uvidím, jestli budu nebo nebudu dělat. Jak se mi to bude zdát. No, tak ještě já vám ukážu tuhle stranu, to je to bez toho mostku. To je tak krásné. Ne, to je fakt jako, já jsem úplně o něm měla, jak je to krásné. Já jsem ti to právě neposílala. Ty jsi to viděla někde potať. Si myslím. To je tak, ale jako to je tak nádherný. Já jsem normálně úplně jako... A já jsem ti to schválně neposílala, říkala jsem si, že ti to ukážu až jako naživo. Akorát teda nelekněte se tady dole, je to udělané takovým nějakým jako hráškem, jenom hladce obrace se to střídá. A hrozně se to kroutilo, takže já jsem to pak jeden večer jenom položila na vlhký ručník a jakoby našpendlila a srovnalo se to. Hele, Aničko. Jo, tam je chyba. Tak dobrý, a není úplně dokonalá. Ne, ale je tam chyba jedna, no. Ale říkala jsem si, že to tam... Určitě bych to nepředělávala, maximálně bych to double stitchem, víš, jako vyšila. Ale... Buď to udělám, nebo se na to nevšimne. Takže, ale mám to teda rozdělený značkovačem po těch jednotlivých opakováních. Aby se mi to aby to bylo jednodušší. Jasně, no. A to dělám jako skoro u všeho, dělala jsem to i tady. Tady to bylo asi po 16 a tady to po 22. Takže. To je tak krásný. Ty budeš mít chlubící svetr do Olomouce? To do Olomouce asi nebude. Myslíš, že ne? To myslím si, to je konec března? No, to bych musela plést jenom to. A teď tohle máš za týden. No, ale nedělala jsem nic jiného a včera už mi fakt hodně bolely ruce. No. A vypadá to i na tom to vypadá hezky. Je to právě krásný. Ono by to bylo krásný i jako nějaký šál třeba. Víš, nebo něco. Tak ono by to bylo i krásný si to jenom pověsit někde a koukat na to. Ježiš, to stříhání to mě hrozně bavilo. Když jsem pletla, já jsem ho tady asi neukazovala, protože už jsem ho dopletla dřív, než jsme začínali. Ale já jsem pletla ten Bluebird cardigan od Rany Hakalachto. A ten se stříhal. A mě nejvíc na celém tom pletení bavilo to stříhání. No zatím mě to děsí, tadyhle 1000 camfourů. To je úplně jedno. No a takhle mám teda všechny ty, tak. Ale na Ravelry mám u toho projektu všechny vypsaný. Co to je za barvy. Je to krásný. Ještě tam možná pak vypíšu, co jsem použila v jakém tom vzoru. Když se mi bude chtít. Jo, hodně. Takže to je můj masterpiece. To je masterpiece. To bude chlubící svetr. Tak minimálně třeba aspoň na ten, jsem chtěla říct kemp, ty. Na tábor by to mohlo být. No, takže ti máme hotový rozpletený. Takže teď už jenom nákupy, dárečky, Ježíšek a tak. No, tak já bych možná ještě začala
něčím, co jsme minule chtěli ukázat a neukázali jsme ho. A protože jsme vlastně mysleli, že budeme natáčet v prosinci, pak díky shodě okolností a tady Aničky nemoci a tím, že byla v Anglii a tím, že toho bylo prostě moc, tak jsme nenatáčeli v prosinci, tak vlastně jsme nestihli ukázat pleterský slovník, který už asi úplně všichni znáte, myslím si, že není nikdo, kdo by o něm neslyšel. Napsala ho Štěpánka Drchalová, má, kolik to má, 22 stránek, myslím, podle mě. No, 22 i s koncem. A na 22 stranách se Štěpánce povedlo naprosto něco nevídaného. Je tam úplně všechno, co potřebujete. Jakože úplně všechno. Kamarádky, co se snaží naučit plést a co nerozumí, že jo, zkratkám všem, tak všem jsem jim doporučila ten slovník. A není to proto, že by jsme byli nějak podplacený, nebo nám někdo řekl, že o tom musíme hezky mluvit, to jako vůbec. Je to jenom o tom, že jsem přesvědčená o tom, že to je skvělá věc, skvělý počin, co se Štěpánce povedlo. A myslím si, že každá pletařka, co chce začít, tak se jí tady to bude hodit mít v knihovně. Jo, že to je něco, co fakt vám jako pomůže se zkratkama, se vzorkama, s naprosto vším, co potřebujete vidět. A co právě holky třeba, co mi psali, oni vždycky říkají, no ale toho je strašně moc. Víš, že jsou jako hrozně zmatený s tím, co všude je napsaný v návodech, na videích a takhle, a že z toho mají chudinky jako hlavu v pejru, z jehlic, z velikostí, co je s lankama, co není s lankama. Všechno tady je. Všechno tady je, takže můžeme jen doporučit. No. Takže to byla jedna věc. A druhá ještě, zůstáváme u papírových. Já si to musím teda tady trošičku jenom připravit, protože já už do něj aktivně píšu. Je pletařský deníček od pana Kristiána z ateliéru Kompot. A já jsem si ho hrozně přála. Když vlastně ukazovala na Instagramu, že ho bude vydávat, co v něm všechno bude, já byla tak šťastná, že něco takového u nás vychází, že to bude v češtině, že to právě bude dobrý i pro ty pletařky a pletaře, kteří tou angličtinou úplně nevládnou, nebo který, že jim to v tom překáží, prostě ta angličtina, protože chápu, že pro někoho to může být překážkou. Už tam mám napsaný projekty. Ještě ne. Už jsem začala. A tady vlastně máte vždycky třeba název, velikost jehlic, přízy a tedy. A tady máte možnost si psát nějaký poznámky. A já jsem si říkala, že tady tu stránku věnuju tomu, že si tam vždycky dám fotku toho projektu hotového. Že si udělám takovou tu polaroidovou hezkou fotičku, dám si to sem a budu to mít jako takový album i sama pro sebe, abych se mohla pokochat tím, co jsem upletla. Jenom asi budu potřebovat časem další. Nějak moc rychle se mi to plní. Já jsem ještě nezačala to dopsat. Já píšu a plní se mi to nějak moc rychle, takže jsem si říkala, tam nesmím psát taky ty malý projekty. Že tam budu psát jenom velký projekty. Protože jinak... Masterpiece. Jinak jako to bude strašně, pak jich ujím 10 v té knihovně. Takže teď tady papírové záležitosti a poslední papírová záležitost. Něco, na co jsme se s Aničkou hrozně těšili. A já si pamatuju do teďka ten den, kdy podle mě Lajne vydalo na Instagramu nějaký video, že budou tu knížku vydávat. A obě dvě jsme s Aničkou navzájem si napsali, že to potřebujeme. Protože je to The Art of the Sea. 23 návodů je tam. Inspirovaných mumínama. A mumíni jsou naše láska. Takže tady máme mumíní knihu. Kupovali jsme si ji na Vlněných sestrách. Anička byla naprosto bleskurychlá, když ji naskladnili. Já jsem je předobjednala. Anička je předobjednala dokonce, protože jsme takhle. Aby nám neutekli. Anička Vlněným sestrám psala, jestli ji budou mít, protože jsme říkali, že kdyby ji náhodou neměli, což jako nebyla úplně moc velká pravděpodobnost, jo, protože je to nádherná knížka. Ale kdyby ji neměli, tak jsme říkali, že bychom si ji když tak objednali přímo online. A já tady teď hledám ten svetřík, co si chci já uplést. Tady. Počkej, já nevím, kde bude nějaká hezká fotka. Jo, tohle je to taková všeříkající. Taková velice všeříkající, no to je podlejz vidět. Ale tady takhle. Je to taková černá bundička, bych až řekla. A vlastně tady má vypletaný mumínky na kapsách.
A jenom už kvůli tomu, já jsem tu knížku hrozně potřebovala. Protože... A nejsou všechny ty návody udělané tak, že by byly s vyplejtaným mumínem nebo vyšitým mumínem. Spoustu z nich je jenom jako inspirováno nějakou z těch postav, takže jsou tam copánkový návody, nějaký vyplejtaný návod, a nebo třeba podošky. jenom tou krajinou. Tady je třeba svetr Cloud and Mist, který je inspirovaný vlastně těma mráčkama a tou mlhou, takovou tu typickou, co vždycky se znáší nad tím mumínčím údolím. Takže není to jenom jako pro fanoušky mumínu, ale podle mě jsou tam i jako fakt hezký návody. Třeba tady ta vesta, ono to asi nebude vidět, ale to je úplně obyčejná obyčejná černá vesta. Taková velice variabilní, myslím si, že Pak to nemusí mít jenom jako milovníci prostě mumínů. Proužkovaný svetr je tam, No, pak je tam tady. takovej vyplejtaný. Tady je proužkovaný svetr. Na Ravelry jsou všechny ty návody. Jo, takže si to musíte prohlížet. Až do Aleluja. Je tam i tulipánková, taková Jo, pak je tam jeden šálička. s límečkem. Tady je copánkovej, třeba úplně jednoduchý svetřík zase. Jo. Pak je to podle mě knížka, ze který si neupletete jenom ten jeden návod. Protože kolikrát já mám problém, že si nekupuju ty knížky, protože se mi tam třeba líbí v celé knížce 2 návody. A tady se mi jich líbí strašně moc. Tohle je třeba taky nádherný. Ale tady to je vyšší web, si myslím. Myslím si, že jsme se o tom bavili, že něco je vyplejtané a něco je tam dovyšitý. A to je taky krásný teda. Jako jsou tady, všechny jsou velice nádherný, myslím si, že tohle se jim hodně Jediný, co si asi nebudu plést, je to pončo, co tady je. Protože na pončo teda moc nejsem. Nevím, jestli kolik si toho budu nebo nebudu plést, tenhle je taky moc hezký. A to je podle mě ten od té Sary. Jo, no tak. Anička a Sary Nordlund, jo. Tak byl to jeden z těch, co mě zaujal. Je to takový jakoby jednoduchoučký výplet, kdy jsou jenom posunutý ty očka. No. Ale, no, jsou strašně super. Moc hezký, to se mi... A tady ta vesta, to je moje láska, ale bude mě stát podle mýho, nevím. Asi tak 1 000 000, protože je to protože je z bukle, ale z nějakého super tlustého bukle, kterýho je potřeba třeba 15 klubek. Je nějaká hezká. Nějaký takový ten Teddy yarn něco. No, to a je to pleten takovým tím double knitting, takže jako další výzva. Ona je barevná normálně, jo. Tady je černobílá fotka. Ale jakoby tohle já jednou mít musím. Ale tu teda to bude, jak říkají holky, investiční. No a ona je jako takhle a z druhé strany je to. Tady neukazuju ten výplet. No, takže... Ale jako... Je krásná, ale miluju. to je taková ta bača vesta. Taková ta, co nosí ty bačové, taky ty... Ale z té druhé strany je to... Počkej, takhle z té druhé strany. Je jako míň chlupatá. A na zádech má toho mumína. V případech. Jako, je to nádherný, no. Ale takže... teda, Aničko... No, já říkám jednou. Já neříkám teď nahazu. Teď mám tady jeden projekt už. I tohle je hezký, tohle se třeba líbí mně. I to má jenom na ramenou takový ty vlnky. No, takže je krásný. To máme taky každá svůj výtisk. No a u mě se potom teda hodně rozrostla můdí rodina. U mě jenom o jeden. U mě teda bylo hodně. Tak já teda rychle vezmu tu můdí rodinu. A pak můžeš říkat Kubička. Protože... A to pak mám ještě ten... Tak, já tady mám takhle bednu s mýma těma. Takže první můdí a přírůstek od mojí nejlepší kamarádky. A za asistence Aničky je tohle pouzdra. Už tam teda mám nějaký věc, tak doufám, že to nebude lítat ven. Tady mám pomocnou jehlici, co mi věnovala Anička ze svých zásob. A to je vlastně tady to velký skládací pouzdro na jehlice, který se mi barevně hodí k mý taštičce. Takže z toho mám velkou radost. Dále jsem tady dostala, protože se úplně teda nedohodli, dostala jsem pouzdro na jehlice od mého muže, taky v té barevnosti, ale to je trošičku jiný. To je takový to harmonikový, a který se spíš hodí mi přijde na takový ty pevný jehlice, ale myslím si, že jako využiju obě dvě, protože mám tolika jehlic, že by se mi stejně do toho jednoho pouzdra nevešly. Já to mám hodně nacpan v tom pouzdře, když to máme všechno. Právě, takže si myslím, víš, že jako to vůbec nevadí, že myslím si, že to nevadí, že se Ježíškové tady nedovolili. ještě jedna kapříčka, takhle, a že to vůbec nevadí, takže mám ještě tohle. No,
tím to ještě skončí. A pak moje ta stejná kamarádka mi dala ještě k Vánocům takovýto pouzdro, co už má Anička, na ty značkovače. Takže mám tohle. A manžel, protože miluje kožený věci a nedává to, jak já se o ně nestarám, tak mi na to koupil houbičku a přípravek na udržování kožených věcí. Dost pochybuju, že to tím já budu krémovat. Myslím si, že ho tady já si myslím, že tady bude po večerech sedět a bude krémovat. Protože já na to moc nejsem, mě to nebaví. Spíš na to zapomínám. Ale on je na své kožené věci velice opatrný, takže tady mám i... To myslím, že koupil taky úplněnek tohle. To nevím. Myslím si... Nebo ne? Já nevím. Někde to koupil, to bych teď kecala, ale mám tady. Tak, já tady teda navážu kompotem. Já jsem, taky mám samozřejmě pleterský deníček. A k tomu mám vánoční perníček, ten je třpitivej. Je krásný. A vánoční jehličí a svařené víno. To byla taková hrozně milá pozornost od Kristiána, tak za tomu moc děkuju, protože my jsme se domluvili, že mi pošle každý z nás, že pošle ten pleterský deníček jako dáreček. A když jsem si vyzvedávala tu krabici, tak si říkám, to je jako těžká na to, že v tom má být jenom ten deníček. A byla v tom ještě takováhle krása. Já jsem z toho i nahodila ponožky, pak jsem je zase vypadala, protože jsem to úplně neviděla. Musím na to vymyslet něco zase speciálního, proto už to mám přemotaný. Ale nějaký z toho krásný, úžasný ponožky udělám a krásně se to taky třpití. Já jsem tam vlastně měla velký svařený víno, malý takový to vánoční. To bylo to... Jo. Já teď nevím, jak se to jmenovalo. No, moc každopádně Kristiánu. Takže ještě jednou moc děkujeme. Bylo to krásně, jsem byla úplně dojatá. Jo, já taky. A ještě když jsme u Kristiána, tak jsme s ním natáčeli rozhovor, takže kdo jste ho třeba ještě neviděl, tak se můžete kouknout u něj na YouTubeovém kanále. A nejenom rozhovor s námi, ale má tam další inspirativní ženy. Velice mě baví ty rozhovory. To mám vždycky radost, když je videa, tak já, když jsem venku na procházce, tak si to pouštím jako podcast do uší. A chudák Anička natáčela ten rozhovor s tím operovaným zubem. Byla oteklá, chudinka. Ale to tam není moc vidět, není to tam naštěstí moc vidět. Já jsem si sedla jakoby na druhou stranu, ale měla jsem úplně takhle modrou tvář. Ale zvládla to, protože to jsme už nechtěli dál právě oddalovat. Takže to bylo pro nás totiž docela dost výjimečný. No, tak pokračuj. Já toho moc nemám tentokrát. Pak jsem si koupila z polského Momínama, tak jsem si koupila Pergint mělo to být na vánoční svetr, ale ten jsem nestihl, protože pletla. Ale kupovala jsem si to v listopadu, takže šance tam ještě byla, ale měl to být svetr od Ansjörsgard, podle mýho se jmenuje. Anna Ona má taky hodně severský příjmení. Když tak vám sem dám a myslím si, že ho zrealizuju. Bude červený s bílým výpletem, takže ten realizuju, jenom prostě to nebude na letošní Vánoce. Folklore svetr se to myslím. Folklore svetr se jmenuje, jo. A dáme ho sem. Ona měla i jako kal, myslím, před Vánoce. No, já tady mám tu černou motu, o který jsme se bavili. Já ji mám ještě nevybalenou, protože si říkám, že takhle je jako... Že nepustí barvu, když je v tom No, spíše brouček proof, jakože se nikdy si nedostane žádný molík, kdyby tady náhodou něco lítalo. Já teda se snažím mít všechny klubíčka na světle, aby se tam nic jako nemohlo uhnízdit, ale tady v tom je, že jo. Bezpečí, takže mám 2, 4, 5 klubek jsem si vzala, s tím, že ještě nevím, co z toho bude. Původně jsem to přemýšlela na na tu mumíní bundičku, ale teď se trošku bojím těch mumínů. Takhle, udělám vzoreček, výjimečně. A uvidím, co to udělá. Když to bude prostě pouštět, tak tam, nebo že jo, vyperu ten svetr, ty kapsy udělám zvlášť, a už to pak moc prát asi nebudu, no. Ale nevím. Každopádně tady mám motu a zase odvlněnek. A pak tady mám West Yorkshire Spinners Fleece Jacob v takovýhle obyčejný, podle mě úplně nebarvený variantě. A můj muž, když mi objednával totiž vánoční dárek, co mi stojí tamhle, tak se mi ptal, hele, a nechceš tam něco? Protože to objednával z Two Sheeps ze Slovenska.
Když už tam objednávám, já se nebudu dělat, že ti neobjednávám dárek, nechceš tam něco? No a já jsem tam objevila tady ty předínka za úplně směšnou cenu. Já nevím, třeba 6 euro? Ani ne, 6 euro. A bylo jich tam 6, no tak jich mám 6. A je to 100 gramů, je to DKčko, 225 metrů, s tím, že jsem si říkala, že bych si upletla právě nějaký takový ten svetr ve stylu té Ingrid od té Petit Knit. Nějaký takový to bude hezký. Bílej univerzální svetr. Jo, budu mít něco bílého. I teď, prosím vás, mám na sobě bílý tričko, dneska nemám černý. To já bych chtěla se pochlubit. Takže, tak. A pak ještě jenom tady mám taštičku od Fanny, jak má Anička tam. Tu taštičku počkejte, tak. Tak já mám se slepicema. Ta je naprosto boží. A tu mám od Faninky. Faninka mi nechala vybrat celátku. A ušila mi se slepičkama. Vevnitř je taková růžová, je z té kočárkoviny, takže je omyvatelná. A já jí za to ještě jednou moc děkuju, protože ji úplně miluju. Takže to mám taštičku. Teď ty, Aničku. Já? Tak já jsem měla v listopadu narozeniny a dostala jsem tady od Teresky takovouhle krásnou ponožkovou, zase třpitivou, ale ta má zlatý třpit a měla by být trošku taková jako měňavá, že to není jako jednolitá barva. A to bude zase věc, na kterou budu vymýšlet nějaký jako dokonalý projekt, takže z toho bude něco tak za 3, 4, 5, 6... 10letí. A pak jsem dostala takovýhle boží nepelvírský svetříček od paní Weasleyové, který má i Italian bind-off tady dole. Jo, pozor, jo. I na rukávech. Takže to jsem byla hodně dojatá tady ze svetříčku. A ještě jsem tam měla ten pin, připínáček a ten mám na taštičce, kterou tady Harry Potterovský. Takže to mám takový vánoční, narozenínkový ještě dáreček. Narozenínkový. No a já tady mám klubíčka, protože vím, že se mě někdo ptal na Instagramu, co to je za klubíčka, z čeho to pletu, tak je to prosím vás od Yarn Artu Forza Solid, je to ponožková příze, 100 gramů, 420 metrů a byla to barva 108 a 146. Takže z toho jsem to pletla. A někdo se mě tam ptal, jestli by to bylo dobrý třeba i na čepici, což nevím, nedokážu říct, jestli by to jako nekouslo na čepici. Jo, takže to úplně nevím, ale podle mě naprosto geniální nebelgijský barvy. Takže tak. No a pak tady mám ještě co měla Anička. Tak k ní mám ještě takovouhle a je to od Langu, Miele Coloris and Lace Lux Super Wash. Je to ponožkovka normální 100 gramů 400 metrů a já mám ještě takovouhle, takže protože to tam vlněný sestry naskladnily a já jsem věděla, že to bude rychle pryč, takže jsem to okamžitě objednávala a říkala jsem si, že to bude fajn dárek. Takže super dárek. Takže tak. A pak tady mám já dárek od Aničky. A k narozeninám, že? Já jsem to dávala. Je to předínko Halloween. A ponožkovka 100 gramů 420 metrů. A je to takhle krásný. Podívejte, jak je to krásný. A ono to tam má vevnitř takovou tmavší tu fialovou. Že jo, myslím, že jako ona tam není moc vidět, ale myslím si, že to bude... Takhle tady. No. A myslím si, že to bude nádherný, ale bude to přesně, jak to říkala a Anička, bude to naprosto výjimečný kousek, který jen tak do něčeho neupletu. A je to... Od koho to je? Klubka od Lary. Jo. Někdo to tam je. Asi jo. Já to nevidím. Jo, tady to, už to vidím. Jo. Tady taková malinkatá ovečka. No, takže to byl můj dáreček. Tak asi dopověz to a já pak povím tady ten... Jo? Tak jo, já tady mám už jenom klubíčko spůny Merino od Istexu. To mám na čepici pro malou. Nic zajímavého, ale do toho jsem se ještě nestihla nějak pustit. Pak tady mám dáreček od Janičky, tady z naší plzeňské skupiny, protože my jsme se nějak vsadili, ani jsem o tom nevěděla, jsem vyhrála tu sázku a ona mi za to prosím vás donesla klubíčko, jo. Úplný blázen. Každopádně je to ponožkovka, kterou ona koupila v obchůdku v Německu a je to má klasický 25 polyamid, 75
vlna, ale je to v takových krásných jako hnědo-béžovo-oranžových odstínech. A mělo by to podle fotky proužkovat, takže na to jsem hodně zvědavá. A je to teda strašně jemňoučký, protože je to merino. Víš, takový ňuňavý je to. Takže ty ponožky podle mě z toho budou velice příjemný. No a poslední věc, to už jsem vám ukazovala moher, ale teď k tomu mám teď převinutý to klubíčko od West Yorkshire Spinners. Chci to plést takhle dohromady a možná, doufejme, když se všechno podaří, tak z toho bude Dagmar. Ale týdle mám málo. Musím si ještě objednat jedno předínko. A doufejme, že z toho bude Dagmar. A doufejme, že to stihnu třeba. Já bych to teda ideálně chtěla stihnout do toho Olomouce. Nebo do té Olomouce. Ale myslím si, že nemám Já si myslím, že taky tady Yale Cardigan nebude. Myslím si, že jsem bez šance. Tak na tábor. No, tím končím tvá A já to mám úplně poslední věc. A já jsem se účastnila už po druhý klubíčkovýho swapu, který zaštiťuje e-shop La Mercerie, myslím se jmenuje, kde se člověk přihlásí, vyplní tam takový krátký dotazníček, jaký má rád barvy, jestli si přeje jenom v rámci své země, nebo jestli chce posílat balíček jako mezinárodně. A tam to funguje tak, že vytvoří dvojice. Není to tak, že od někoho dostanu a někdo posílá mě. Vyloženě vytvoří dvojice. A já jsem teďko posílala balíček do Austrálie. Mojí vyměňovací tady partnerkou tak byla Jade, která šije teda projektový taštičky, takže já jsem dostala i projektovou taštičku hrozně hezkou. A je to o tom, že se vyměňuje jedno ponožkový klubko, plus to můžete dát nějaký jako maličkosti, nebo co jako uznáte za vhodný, ale jako to hlavní je to jedno ponožkový klubko. Já jsem posílala klubíčka od Kompotu a já jsem dostala takovýhle krásný, třpitivý, vánoční klubíčko, nějaký australský značky a opravdu je to vánoční klubko. A to DKčko, viď? DKčko, je to tlustěučký a je to z alpaku, je to taky moc jakoby jemňoučký. Pak jsem tam dostala 2 takhle minis. A stitch marker tam máš? Pak jsem dostala ještě takhle kytičkový stitch markery. A ještě jsem dostala samolepku ježury. Pletací ježura. Ježiš, to je skvělý. Takže pletací ježura a vlastně trošku příspěvek do našeho kalu. 2 bonbonky jsem dostala. No krásný. Takže to bylo takhle jako hrozný miloučky, ale teda bylo to náročný, ten balíček byl někde zaseknutý, pak se zaseknul ještě na celnici, takže ještě kromě toho, že se platí drahý poštovný a všechno, tak se ještě platilo clo a... Ale jako je to super. A můj balíček tam šel víc než měsíc. Aha. Došel tam až jako 29. No, tak hlavně, že došel. Došel, ale trvalo to dlouho. Takže ještě takhle. No, a my už teď jenom zakončíme. Máš nějaký plán? Ještě? Já mám ještě plán. Já mám plán všechno stihnout. Můj jediný plán je do března doplést halibuta. A když se mi to jako hodně povedlo, tak uplést tu Dagmar. Ale vzhledem tomu, že je to celočártovej jako kardigan nebo bunda, nebo to, tak si nemyslím, že to stihnu. A jako já si takovýhle velký plány teď nedávám. Můj plán je jenom stihnout halibuta. To je můj jediný plán. Já mám ještě teďko v plánu nahodit Esther West, taky od Petit Knit. Je to vlastně jenom takováhle jako jednoduchoučka, jako struktura na zapínání. Úplně jednoduchoučky. A jsou to Rauwerk klubíčka z Berlína. Jo, to jsi mi posílala vlastně. Ukaž? To bude hezký. A očka mi vycházejí, už to mám vypraný. Vychází to. No, videa. Takže tak. To bude moc hezký. Taková univerzální vestička přes všechno. Právě. Všechno. Takže si myslím, že to bude fajn. Tak a já teď tady máme tady kouzelnou krabičku. A v tom jsou, prosím vás, ukážeme, kolik je tam. Je jich tam hodně. Lístečku, na každém lístečku je jedno jméno toho, kdo se s námi připojil do našeho kalu. A my bychom vám chtěli strašně moc poděkovat za všechny příspěvky, za všechny fotky, za všechny označování na Instagramu, všude možně.
Co jsem milovala, že někteří neupletli jednu, ale asi 10 těch ozdob. Někdo z toho byl nucen svými potomky udělat adventní kalendář. Někdo to dával na adventní věnce, pletl třeba ozdoby poprvé a byl z toho nadšený. A my jsme nadšený s váma a strašně moc vám ještě jednou děkujeme. Netušili jsme, že to bude mít takovýhle ohlas. No a teď vylosujeme jednu z vás, můžu říct jednu, protože to byly všechno samé ženy. A jednu z vás, která od nás dostane ponožkový klubíčko. A my se s vámi asi spojíme. No, spíš asi napište nám. Nebo napište nám, buď když to bude e-mail, tak z toho e-mailu, ze kterého jste to posílali, nebo z Facebooku, ze kterého jste posílali ty fotky, ať to máme ověřený, že jste to skutečně vy. Tak. Kdo to bude? Tak. Hele. Je to paní Petra Zvolenská. Abyste nám věřili. No, doufám, že nám věříte. A s paní Petrou se spojíme a to je paní z Facebooku. Jo. To si pamatuju. A pošleme klubíčko. Takže taková radůstka. Taková radůstka jenom. A malinkata. A moc vám děkujeme. Byl to náš vlastně první kal. A měli jsme trošku obavy, aby se ho vůbec někdo účastnil. A bylo vás 34? Jsi nakonec dopočítala? Podle mě jsme psala. Ne, 44 nebo 45. No, říkám 44. Ty jsi říká 34. Ty říkáš 44. Tak si to pustíme ze záznamu. Já si to pak pustím. 44. Takže 44 nebo 45, já jsem tam ještě vlastně včera dopisovala jedno jméno, na který jsem tam nějak jako pozapomněla, protože jsem to tam vyhrabala ještě. Takže 45 podle mě jich nakonec bylo, což je krásný a těch výrobků se teda upletlo mnohonásobně víc. Takže to je moc hezký od vás. No, takže to je asi všechno. Ano, to byl dlouhý díl, bych řekla dneska, ani nevím, kolik máme minut. No, 1 hodinu a 3/4 máme. No, mně to bylo jasný, že to bude dlouhý, protože jsme toho spoustu upletli, spoustu nakoupili, já si myslím, že tady nemám ani všechny nákupy. Mám tady něco ještě. Z čeho jsem měla radost jako malá holka. Dostala jsem deštník na převíjení, protože do teďka jsem převíjela, takže nějaký chudák držel a já jsem navíjela a teď už mám svůj deštník a můžu vám říct, že vždycky, když převím teď klupíčka, tak jsem jak malá holka a mám z toho radost, jak se to točí. Jo? Takže tak. Doufám, že jsme tady neukázali něco, co už jsme ukázali, protože si to člověk úplně nezapamatuje. Každopádně moc vám děkujeme za přízeň v minulém roce. Doufám, že bude pokračovat i v tomto roce. Doufám, že vás budeme stále bavit a že budeme mít možnost přinášet vám stále nové a nové věci. A doufáme, že se v tom novém roce budeme takhle nadále i vídat. Přejeme vám teda krásný nový rok. A uvidíme se příště. Tak jo. Ahoj!